Zvlášť, když to umí se skalpelem. To asi jo. Já chvilku počkám, jestli se to Petrovi podaří nastartovat. Už to jede? Moment, prosím. Tak, tak jsme to okomentovali, tak snad to lidi poberou. Jsme zpátky online. Jo, lidi naskakují zpátky, že jsme přišli o nějakých 30 lidí, jsme ztratili někde. Omlouváme se. Někde stranou, ale tak aspoň pár lidí to dojede. Škoda, že pak to asi budu mít rozkouskovaný na nějaký zase ty, ale... Ale jeden. To asi jo, ale co se dá dělat, no. Je to počítač neomylný. No, nějaký výpadek, no. Kolega. Tak, bůh internetu nám není nakloněná, nebo možná skapalo to ta krabička tamhle. Je to možné. Tak jo, já jsem na tahu. Tak jo. Takže... Já bych si chtěla léčit. Tak. Jasný, tak to se ještě léčit nepotřebuju. No, asi zkusím něco propátrat, nejdřív budu teda cestovat. A pocestuju tadyhle do Duenkanelu. Do Chanelu. I ty kanále. No, do kanálu. Tam musí opět fialovou stopu. Ty hrabeš těch skot, to je neskutečný. Hrabu, zaplatím jednu minci. Ale vejte. Tak a byl to pohyb o jedna, jo, já se vlastně tam vyléčím, když je to se srdíčkem. Ano. Výborně.
Tak a teďka zkusíme pátrat. Já bych si vzala, prosím, kartu z modrýho. Kartu z mokrýho. Tady máš. Nezdar. Nezdar. Říjence. Padouch. Bože, no tak to je hrozný. Soudě podle historek, co jsi o Rěncovi zaslechl, to není někdo, koho bys chtěl mít za patami. Bohužel to však vypadá, že Vilgefortsův ochočený mák je někde poblíž. Musím hodit třikrát svými kostkami hrdiny. Myslej to jim moji jednu kostku? Ano. Pokaždé, když nepadne úspěch, zaplatí jeden peníz nebo utržíš jednu lebku. Krásně, už ti podávám. Lebky jsou tyhle, jo? No jasně, budeš prokletá. Cože mi... No dáš se to na nějakou akci a až tu akci použiješ, tak dostaneš tamhle nepřízeň osudu. Jasně, třikrát, jasně. Neúspěch je co? Všechno kromě tohohle. Úspěch je oko. Aha. V mém případě je úspěch oko. Jasně, tak dám. Jeden úspěch. A, neúspěch. Druhý neúspěch, škoda. Tak dostanu... Musela bych zaplatit dva zlatouše. Tři je lepší mít. Dej mi jednu lebku, jeden zlaťák platí. Tady máš jednu lebku. No, kam já to prdnu? Tyjo, kam já půjdu? Mám to na pátrání, to nám to... Jo, to vlastně nemůžu. Ne, jak to? Když mám tu akci obsazenou, tak tam nemůžu dát, nebo jo? Můžeš, ale až tu akci znova příště použiješ, jasný, tak... Dobrý, já jsem si myslela, že to tam nemůžu umístit, když tu akci zrovna využívám. To myslím, že nemůžeš, když je to zranění. I když jo. Je to srdíčko, jasně. Tak ono to logicky odpovídá podle toho, jak to vypadá. Tak jo, takže to nás to jde na diskard, nebo respektive tamhle podbalík. A nic dobrýho se ti nestalo? No, jednou jsem hodila úspěch, takže jsem nemusela platit. To bylo mě by zajímalo, jestli mám taky prozkoumávat, víš, jako jestli tam jsou nějaké dobré věci. Myslím si, že já jsem z toho taky trošku vyléčena. Tak. Syn, ne, ještě počkej, ještě dokončení mého tahu, modrá. Takže obdržím tohle. A vemu si ještě jednu kartu nepřízně osudu. Město se ti ani nestratilo z dohledu, když před tebou objevili Dískrovi muži. Bože. Disktra. Disktra. Musíš se rozhodnout, zda jim prozradíš, co jsi zjistil, nebo si probojuješ cestu skrz ně. Buď zaplať dvě lupy, nebo bojuj. Nepřítel, tři meče, neúspěšný... Tohle to nechápu? Co? No, když uspěš nebo neuspěš. Nepřítel, tři meče. Když neuspěju, tak musím zaplatit dvě lupy, ale nejvíc budu zpožděná. To je otázka teda. Ale já to zkusím, aspoň tady otestuju svoje kouzlo. Jasně. Tak. Vemeš si všechno tohle, mrskneš to. Bože, prosím. Tak. Ha. A máš... Výborný. Dva. Tak, jakmile tato karta vstoupí do hry, polož na ní, to jsem udělala. Během boje můžeš z této karty zaplatit jednu hvězdičku. A výsledek... Jo, počkej, já potřebuji oko. To nemám, aha. Dobře, vracíme ti. Tak to můžu použít. To je blbý. No jo, no, to se dá dělat. Tak musím stejně ty dvě lupy zaplatit. A ještě navíc budu zpožděna. No to je jedno. Byla jsem statečná. Tak platím. No, je to tak, no. Dvě informace, které jsem měla. A co znamená, že jsem zpožděna? Že si lehneš a chvíli tam budeš meditovat. Co to znamená chvíli? Přijdeš o jednu akci. Ježiši Kriste, to je ale... Leží v kanálu. To je fakt negativní hra. Tak hraj. Teda ty hraj. Jo, a to jsi vyřešila tu modrou, tuhle, jo? Tak. Jasně. Tam jsou zase samý stříbrný, to je pěkně od držku. Buď drsnej. Ne. Nic takovýho dělat nebudem. Tak, počkej, tam to je zase fialový. Ale jo, fialový jsou taky good. Takže já dojdu sem, dostanu jednu tuhle stopu. To mám cestování. Teď... já jsem si vlez do zeleného, budu bojovat, viď? Tak já si namíchám lektvar před bojem, protože ten budu určitě potřebovat. Tak, to jsem si udělal takovou malou přípravu, jenže já se vůbec nerozvíjím, to myslím, že nedělám dobře, měl bych si tam přidávat nějaký karty. Ty, jak to, že já vždycky vytáhnu nějakého takovýhleho
na frněnce, tyjo, founiu, tyjo. Nilfgaardem? Trojkový útok, tyjo. Před hodem, posuň stupnici války. Posuvám stupnici války. Tak. No. Tak já si zaplatím samozřejmě. Se zraněním jsem smířen, takže si to dávám do mečů, takže mám jeden meč navíc. A to se ti hodí? A to se mi hodí. Máš 4 v podstatě teď. Takže mám 4, takže jsem ho porazil. To je super. A možná jsem se i ubránil. To jsi ubránil, no. Máš 3 štíty. A ubránil jsem se, super. Takže je to. Takže získám jeden vítězný bod. Prosím, posuň mě tamhle na stupnici vítězných bodů. Porazil jsem na nuflifluf. Nuflifluf. Tak. Super. Takže nuflifluf je poražen. To se mi krásně zadařilo. A získal jsem vítězný bod. Good, to by šlo. Můžeš. Tak jo. Tak, ale tady se mi přimíchala nějaká modrá. Doufám, že jsem si ji nezapočítal do toho hodu. No, ona není byla ta... Co? Unik. Ten jsem nepoužil. Tak, já koukám, že jsem prokletej, takže se budu snažit nebojovat. Pojedu do... Z Mariboru do Jarugy. K Jaruze, co je řekla, že jo? Tak a tím jsem si splnil další pomocný úkol. Ne, vedlejší úkol jsem si splnil. Fakt? Přesvědčil jsem úředujícího šampiona v pětí mezi voraři, aby do té soutěže šel za mě. Tak získám 3 vítězní body. Tak, tím si to tam můžeš přizamknout a počítej si 3 vítězné body. 2, 3. Výtečně. Co umělci. No, výtečně, to je diskutabilní, že? Chápu. Tak. A teďka co já potřebuji? Fialový. No. Já si zaspívám zase. Ne. Pro nějaký zlaťáky. Tady si vezmu. Chceš, jo? Jo. Přesvědčil voraře, aby s ním chlastal a ještě k tomu jim tam zaspíval. Ještě to tě budou mít rádi. O, jaký dobrý. Musím mít peněz matomáku. A vy se všichni potulujete tamhle někde v tahu. V civilizaci. No jasně. Kdybychom nezli povora. Tak a já jsem tím pádem skončil a musím ještě odkrýt tady kartu nepřízně osudu. Přesně tak, přesně tak. Škoda, že jsem na to nezapomněl. Nebezpečné časy jsou. Dobře. Každý hrdina hodí svými kostkami hrdiny. Každý hrdina, kterému nepadne úspěch, utrží jedno zranění. To snad není možné. Já? Ještě, že mám 3? Mám úspěch. Dobrý. Já ne. Jo, mám. No. Dokonce 2, hele, kouká se tady tu takový divně. Mám úspěch. Já taky. No tak. Nějaká nepřízeň osudu. Tady nějaký tlaky. O, tak to byla dobře zahraná nepřízeň, že? To naprosto luxusní. Není zač. Takže mám jenom jeden tak, jo? No, v podstatě jo, ty se za jeden tak jakoby napravíš jo, a máš jenom jeden ten. Jasný. Teď jsem zapomněla, když zlikviduju tu lepku? Když tu akci využiješ. Když tu akci využiju, jasně. Dobrý, tak se asi obejdu bez pátrání. Počkej, já chci to je, modrou. To je pohyb o dvě dvě lokace. Může jedna, dva. Káčabalský takže... střelec. No, co mám dělat? Bože. No. Tak. Kartu vylepšení rozhodně neodhodím. Na co zapomeňte. Dám se celo tím sem. Tak. Jsem nemocná totiž. Když zvracíš, třeseš se a smrkáš, věci se začnou vymykat kontrole. Jo. Mám zelený vnitřnosti. To je ještě pozůstatek tak, toho. Jo, a červená příšera, co? Mm-hmm. Ježiši Kriste, to je asi tahle stříbrná. No, to jsem synem smrti. Tak, útok 3, obrana 3. Tak to zkusíme. Mm-hmm. Tam není úspěch, ach jo. Tomáš Molíka. Teda, kdyby mi to padlo, to by bylo boží, to by mi přesně vyšlo. Ach jo, nenávidím kostky. Já myslím, že kostky nenávidí tebe.
Já bych takovou oprávil. Hodím, nepovede se mi to. A co se mi stalo? Jsi zraněná. Držíš jedno zranění a jednu lepku. No tak to já si půjdu asi někam jí zatrány teda. Ne, máš... tuhle lepku. Tuhle. Tuhle. Jedno zranění s lepkou. Jo, přesně tak. Ne, jedna a jedna, ne, tam píšou. No, jedno zranění s lepkou a jedno obyčejný zranění. Ty jo, to tě dobře zmasakroval, ty jo. Jsem v podstatě celá jako... Můžu hrát, jo. Těžký život čargíky. No, to rozhodně. Když jsi ženská, musí se probíjet životem. Však tě bolí lejtka z vysokých podpatků. Tak, co jste říkali o tom pátání? Že se to nevyplatí, jo, tak schválně. Sesu v půdy, to bude určitě co dobrýho. Mm. Si jsme to možná měli pořád nějaký zamíchat, ty karty. Já jsem tak. Se ptala, jestli jsi to míchal. Moc ne. Upíráš zrak k vrcholu. Už tam skoro jsi. Každý krok a zem se ti propadne. Další krok a zem se ti propadne pod nohama. Z hory se skutálíš v záplavě bahna, kamení a výkalů. To jsem si přidal. Zpropadený to sesův. Utržíš jedno zranění nebo budeš spožděný. Při tom pádu připo. Tak já bych možná mohl být spožděný. A víš co, já ti to přeju. Tak, to já vím, že mi to přeješ. Sice můžu mít v příštím kole dvě akce, ale v podstatě můžu jenom cestovat. Možná bych zůstal na místě. Budu se léčit. No. Tam tohle. Jo. Ne. Jak já jsem jako dokončil svůj. Dokončila? Jo, no. Tak dobře, tak to já jsem byl takhle mega úspěšný. Ze zeleného se ti nic nestal? Ne, já jsem šel cíleně tam, že tam nic není, takže já jsem vám tam přidal. Jo, jasně, dobrý. Tak jo, tak můžeš Daníku. Jo, tak to já asi udělám podobně. V centře dostanu dvě lupy, co? Přesně, to je docela hezká lokace. To je, tak no. To je královský město, že? O, to je pěkný, to je. Na cestě zpátky potom určitě bude něco nepříjemný, jo? A jo, zase hodí vždycky. Tak já jdu sem, to je můj první tah, vezmu si. Tady mám. Fialovou, červenou, díky. A dál. Můžu zapátral. Pátrání jenom tady, že jo? No, zatím jsme tam moc úspěch neměli, no. Ale... Neměli, no, to se musí prorazit někdy. Že jo, vejď, asi jaký myslím. Tak já to jdu přerazit. Tahle mi minule nepřinesla škeský, tak se to musí změnit. Potulné bandy dezertérů. Jako bych to neříkal. Cesty jsou každý týden nebezpečnější. Jako si mám takovou smůlu. Městské hradby opouštějí jenky nejodvážnější. Tedy já. Polož do svého regionu jednu lepku a jednu stříbrnou příšeru. Aha. Když seš ve žlutým. To byl zrovna takový hezky prázdný. No. Tak lepky jsou tady. Můžu ujistit, že jsou tam i karty, které jsou označeny pátrání. A ty evidentně nejsou tak špatný. Jenom prostě jako... Jo, máme se jiné zdary. Se nám jako fakt nedaří. Aha, no. A neměly to být třeba dva balíčky? Ne. A ještě teda stříbrnou. No. V tom je... Právě ta tam. No, lícem dolů nebo no? Lícem dolů. To vyžere až ten další, co tam přijde. Jo, jo. Takhle jsme to tam hezky připravil. Proč by mě to trápilo. Asi tak nějak. Ale nebo by se schystal do Maribor. Tak jo, je to všechno? To je ode mě asi všechno, no. Tak jo. Tak já si teda zkusím odfrknout. No. Vylečím si tady... Celé jedno to. No, já jsem si chtěla vylepšit to, já nechci připravovat kouzla, že jo, já si potřebuji vylečit tohle. Jo, pardon, to patří nám. Tak. A za druhou akci se zkusím vylepšovat, protože toho není nikdy dost. Tady uživatel rohe ti to dokonce radí, že na začátku třeba se pořádně rozvinout. Já se snažím. Kde ty seš v červeném? Co tě pan potká? Aha, tak. No, to jsem zvědavý. Už byl někdo v Sherwoodu? V Sherwoodu? Jako myslíš tadyhle? No. Já myslím, že ne. Vždycky nikdo. Já myslím, že jsem to pak říct. Stává se často, že získáváš tadyhle lepky? Ty to by jo. No, ne.
Mě se to nikdy nestalo, no. To zatím nepotřebuju, použiju tohle. Tak. No a já jsem asi done. No, tak tě tady čeká, hele. Ne, a jo vlastně, já se mu postavím. Tak jo, ale aby se nepostavil on. Zase ne. Bože, to je trápení. Tak takže dostaneš, zase dostaneš jeden na jeden. Můžu se podívat na tuhle tu tvojí kostku? No jasně, no. Není na nic. Není prokletá třeba. Hele, a já to nemám kam umístit. Tak asi můžeš je vrstvit. Do zásoby. Ale jestli píšeš, že jsi měl vyřešit střed? Jsi nevyřešil nějaký střed, ale... Já jsem tam nic neměl. Když jsem tam byl. Když jsem přišel, tak tam nic nebylo. Tak tam nic nebylo, jasný. To jsem tam přidal já tohleto. Tak jo, však tě usvědčíme ze záznamu. Jo, v pohodě. Hele, kam to mám dát, když to nemám kam dát? Spojte se s ne, tam to tam musíš dát, ty, že to nedáš pryč. Jo, se stejně na konci odstraňujou. A můžeš to dát jenom sem, já ti poradím. Dobře, jsem skoro mrtvá, doufám, že jste spokojení. Tak hraj. Můžu jo. Dej zpátky. No. Mně se za jednu akci postaví, takže asi toho jako moc neudělám. Asi musím zmizet do nějakého bezpečného místa. Asi jsem zeleným, jo, no, tak to nebude moc dobrý. Tak, já se vylepším, abych taky viděl, co se mi může stát. Heliotrop. Heliotrop. To je znamení. Jo, to jsem viděl, co dělá. Není to ten škýt nějaký? Tohle je hezké. Co dělá heliotrop? Hele, heliotrop, jednou během boje můžu zaplatit jeden úspěch a tím způsobem, že každý můj hození symbol štítů mě přidá navíc ještě jeden štít. Jo. Což jako je... Taky hodně luxusní, jo. Jako, taky nad tím jako přemýšlím. Jsi vybral. Možná, že to tak ještě udělám, no. Že aspoň se jako ubráním. Já jsem si vybral jezevce, což mi přišlo vtipný, že bych vypil jezevce, jo. Já jsem si nepřečet ani, co to dělá, mě se líbilo, že vypiješ jezevce. Je to elixír. Aha. A heliotrop je taky elixír. Ne, to je zaklínačovo znamení. No, jsem si myslel. No. A jezevec je elixir, se strašně líbilo, že bych jako nejdřív potěšil elfy a pak bych vypil jezevce. Třeba ti potom ti jenom narostou proužky, ne? No, nicméně já to mám vyřešený, protože já jsem se tady postavil, udělal jsem si vylepšení, to je všechno, co můžu dělat, pohybovat se nemůžu, takže si samozřejmě vemu lepku. Mm-hmm. Jo? Nepřízeň osudu. Nepřízeň osudu, si otráven, minulou noc si v dušené zeleně, no taky když jim dušenou zeleně, žádnou pochuť necítil, ale ráno ti natekl jazyk a stáhla se ti předkoška, svírá se ti žaludek. Občas si tam něco přemyslím. Otoč všechna svá srdíčka na stranu těžkých srdíček. Pokud nemáš žádná srdíčka, namísto toho jedno srdíčko utržíš. Ježiši Kriste. A ještě ne. Ale se mu nic nestane, to je hrozný. Vy jste oba dva úplně zdraví, přijde vám to normální? Ano, jo. Mám jo. Zamknu si pátrání, jako se neosvědčilo dlouhodobě. To mám zamčený dublovaně. Tak můžeš. Jo, tak já pojedu dál. Tady se zdržovat nechci, tady je to nebezpečný. Ale musím teda zaplatit za průjezd. To je hrozný. Tak to si zase vyspíváš, ne? Tak já jedu do toho kanálu. A tam si můžeš vylečit, a ten jsi zraněný. Já jsem zraněný, já to nemám ve zvyku. Tak, získám červenou nebo modrou, že jo? Jo. Tady. Jasně, červenou nebo modrou. Jinak tady Patrik ti píše, že to má dobrý přípodotek, že když jsi tam přišel a nějaká akce ti tam přidala věci do té lokace, tak se s nima musel na konci utkat. Protože to se řeší až na konci. Jo, no vidíš, tak to jsme udělali špatně. Jsme uhráli špatně, takže když to vyhráješ, tak to svedem na to. To si rozumím. Tě potom kontumačně diskvalifikuje. Tak jo, ale já jsem modrou tu ještě nemám. Jasně. Jo, pán je sběratel. No, já jsem velký. Náruživý. Tak. A co budeme dělat dál? Tady jsme cestovali. No, já se teda radši vylepším, než abych dělal cokoliv jiného. No, to vylepšování jako vůbec není zlý.
asi takový jako gro. Trošku jo, no. Trošku asi jako se obustit. Mührmann a Kodringer. Zajímavý. Kodringer, jasně. Jsou nějaký židovští prodavači, ne? Podobní. Jako no. Pracích prášku. Jeden, myslím, je takový podnikavý, teda, ale... Mohl bych jednou za tak táhnout jednu kartu pátrání navíc, nevím, jestli bys mi to vyplatil. Není úplně smutná karta tohleto. Ale třeba jo, tam jsou i ty dobrý, jenom my hold nemáme na ně štěstí. A Mührmann je nějaký dobrý člověk. Toho si dám. Tak, já zaplatím. Za jeho služby, jo. A jo, za jeho potenciální případný služby. A tu tam máš nějaký odhazováček. Odhodíme. A nic mě tady nečeká, že ne? A kde seš? Já jsem tady, tady nic není. Tam nic není, takže tam přidáš jednu stříbřitou. To je bronzová. Ano, ano, bronzová. Já jsem řekl. A teďka se s ním musím utkat? Ne. Ne. Protože tohle je vlastně ten tohle konec, je ten konec. Jo? Ty na konci se musíš utkat s tím, co tady je, a když tam nic není, tak tam přidáš. Jo, jo. Dobře. Tak jo, no. Tak, já se budu odpočívat. Nemůžu tu akci využít dvakrát? Ne. Bohužel. To je škoda. Ale mohla by si vymetat takové ty místa, kde jsou ty srdíčka. No. Akorát, že nemůžeš cestovat. To mám zase VOP 2. No, já se budu vylepšovat. Jasně. Zatím tady jako počkám a uvidím, co se stane. Na konci tahu budu muset stejně jako zase bojovat s tím hrozným hrůzověcí. Ale... Který dává dvě zranění. Jako no. To je právě, jako abych potom tady utekl. No jo, ale tak jako kam, že jo? Všude jsou, no dobře, v Mahakamu není nic, ale tak já věřím, že to jednou přehodím. Tak kdybys to o dva řízla sem, tak tady se aspoň můžeš léčit, že jo? Jinak je to takový začarovaný kruh? No, mně to tak přijde, jako, že se tam vždycky tak jako volá tápa, vždycky přijde ten chrábost, ale zase všechno zaštepuje, chrábost. No, teď už by to mohlo teoreticky fungovat. Pokud ti padne úspěch. Ne, počkej. Ne. takhle. Ono, nejde to, no. Ten úspěch je prostě potřeba, no. No jo, no. Naštěstí máš určitě velkou šanci. A docela jo, ty máš na očičko, ne? No právě, tak. To je nejhorší, že těch očiček tam je fakt hodně. Podívej nějaký ty hvězdičky. Kolik jich chceš? Dej sem nějakou hromádku. Jo, ty už chceš rovnou hromádku, dej sem, ať prostě tady s Amfortem musím natahovat, že? Tak. Jedna desem. Tak. No, that's all. No tak, máš tam harpii. Takže chci hodit očičko. Přijde to. Je tam. Hezky. Já věděla, že jednou zabiju. Praštěla do Češky. Nepraštěla. Tak, ale, a počkej. No, útoky stejně zabíjíš. Ne, já jsem potřebovala aspoň jeden štít. No. No, to jsem neudělala, takže mě stejně jako ťafne, že jo? Ťafne, no, ale zabiješ ji. Pojď to tam jako vyčistíš. No to je skvělý, ale utržím zase dvě zranění. No, nepadnul vůbec žádný štít. No nepadnul, no, nebo kecáš to. Ale získáš jeden vítězný a jeden zlaťák. Jo, za porážku nějakých nestůr je vítězný bod, jo? No. Tady to píšu. Úspěšný mečík, získáš jeden vítězný a jeden ten. To se mi úplně netýká, porážím nestůr. Můj první vítězný. Dobře, tak jsem ji aspoň zabila teda, no. A co si dám? Ještě mi padne nějaký žetony zranění, se tam syslíš. To je fakt, ty užiješ. No, jistě. Takže dva. Zase dva, jo. A kam je mám dát? Když se mi tam nevejdou. Když ho tam nemůžeš umístit, tak o tom, myslím, ztrácíš vítězný bod. Jo, to je pravda. To je můj první, jo. No, ten tvůj první, no. To je takový fér, že jo. Tak, já to umístím sem. Ztratím vítěznej. Tak. Asi můžu, viď? Já tady zdržuju tím, že se to snažím najít v pravidlech. Ale když jsem to zabila, tak se tam nic nedává, že jo? Nebo tam má... Ne, jo, to byl vlastně nedává. Ten konec kola. No, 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 no.
Tak, hele, já půjdu odvážný to... Odvážný se nebojíš? To, já se ničeho nebojím. Když je to tam vyčištěný, tam nic není, já nevím. Tam běžím na pomoc a tam nic není. No, tak, jsem si dostanu poradil, tohle. Tak, teďka ti splním ty, ten tvůj pomocný prstík. Ty mi dáš tři peníze? No, myslím, že asi ne úplně tobě. Jo, to... Zaplať tři, no. Tak ne mě. Ale máš... Mám splněný pomocný úkol. No, máš tři, já mám šest. Jo, ty máš ty šest. Ty jsi pořád na nule? Neměla bys být na jedničce? No, já teď jsem... Teď už na trojice, no. Já jsem to ne. Měla, nemohla umístit ten žlutý zranění, takže jsem místo toho přišla a vítězný bod. Jo, aha, to jo. Blbý, co? Zajímavý mechanismus. Škoda. Ale to je dobrý. Teď už myslím, že to bude na dobré cestě. Jsem to už přehodila, ten nepříznivý efekt. Porazila se svojí nemezis. Možná i jako konečně třeba i někdy využiju svoje kouzla. Jinak Michal píše, že máš ztratit dva body, pokud nemáš kam umístit zranění. A když mám jenom jeden? Tak jdeš na nulu. Já jsem šla na nulu. Já vím, je to cajka, ale jsme viděli pro příště. Díky. Takže tohle to máme vyřešený, tam to bylo moje, co to bylo, cestování, já si musím vzít tohlento, protože jsem šel od vál. Válka před branami, posuň stupnici války. A jinak tady píšou, stále více králů a lordů utužuje nepřátelství místo míru a napětí mezi národy narůstá a tak podobně. Tak to mě úplně nevadilo. Takže to máme tohle. Teď bych mohl, že bych si namíchal lektvar nebo se ještě vylepšil. Já si dám ještě vylepšení. To si myslím, že takhle já si vyberu to, co udělám a tadyhle nám připravím něco hezkého. Mm-hmm. A můžeš, Daníku. Výborně. Tak co já budu dělat? Bych šel zaspívat Driáda. Tak oni by to ocenili. Co ty máš jako pomocný úkol? Já? Ano. Mm. Já jsem tady, takže tři červený. Tři červený, to úplně nemám. No tak jako, než tam dojdeš, tak je třeba budeš mít. No to nevypadá. Jsi musel platit. Já jdu po modrých. To se mi nechce tady. To je to nebezpečný. Tak já pojedu sem. A. Se musím učet se s kůrou. Až na konci, no. Ale to je bronzová, to je nic. No a k nic, to pokud člověk nemá meč, je docela dost. To bude nějaký pavouček. To je pravda. A máš loutnu, můžeš ho umlátit loutnu. Uškrtit strunou. To je dost dobrý. Ninja Marigold. A... Tak já se ještě teda tady vylepším. Takže cestování a vylepším. Hustý. Zajímavý. Myslím, že tohle je hodně charakterová karta. Můžu skládat epický balady. O vašich vítězstvích. Tak super. No, o mým to bude opravdu balada. No, když někdo z vás porazí zlatou nebo stříbrnou nestvůru, příšer v mém regionu, tak si za to získám dva nebo jeden vítězný bod. Co to je tvůj region, když tam jako seš? Stejná barva, podle mě. Je, aha, určitě, stejná barva, no. Hmm. Tak, tím já jsem skončil. A musím se utkat s nestvůrou teda. Co to je? Ghoul. Aha. Taky hezký. Má nulovou obranu. Potřebuješ tři meče. Ještě svůj. A ty tam meč nemáš. Já tam meč nemám, no. Počkej, že bych se... Vyskám červenou lupu.
No. A tři meče asi jako nedám, co? No mě taky padly, aniž bych je chtěla. Jsem chtěla jenom dva meče a jeden štít. Já ho můžu určitě tak jako nějak ignorovat. No to se mi může hodit ještě někdy jindy. Tak, si jdu hodit. Běž si to hodit. Jo, jdu si to hodit. Hele, tak jsem nevěrá. Já jsem podivu. No, tady, co můžu dělat se svým úspěchem? Asi nic, to asi musíš mít nějakou kartu, která tě odkazuje na to, když hodíš úspěch, jo, tak můžeš něco. Já to teda tady mám na všech kartách. Aha, tak to já nemám na žádný. Dobře. Takže neporazil jsem ho a mám, ale ubránil jsem se? Ne. Ne? Jo, asi jo, protože mám... on nemá žádnou obranu a ty jsi hodil jeden štít. A jo. Ale protože jsem měl neúspěšný útok, tak stejně jsem trošil zranění, jo? No on, tady to máš jako, ty jsi neměl úspěšný útok, jo. Tak otoč jeden svůj na sedíčko, na sedíčko. Jo. A žádný nemám? Tak asi nic. Bych si měl vzít jedno lehký možná? Nefunguje to tak? Ne. To by to tam bylo napsané. To by to tam muselo být napsané. To jsem docela vyhrál tohleto, jo, když jsem vlastně prohrál. Ten ti jako... Tak jo. Tak, já si zkusím odpočinout a uvolním si tady dvě obyčejná srdíčka, dva životy, respektive dvě lehčí zranění se zhojím. Ty tříšťují zlomeniny se zhojím až příštím kole. Tak, přemýšlím, jestli jako někam jít. Ještě bych se mohla trošičku vylepšit a pak teprve půjdu, no. Prostě se smířím s tím, že tahle hra nebude moc dobrá, protože kostky mě nemají rádi. Aha, jo, tohle jsme taky hráli špatně. Co pak? Ne, že když ti nějaká karta řekne, že máš posunout na stupnici války ten žeton, tak to musíš vyhodnotit, já jsem to jenom posunul. Aha. Což bylo špatně. To bylo stejný jako tady teda. No, musel jsem to tam jakoby dát, tu věc. Jo, jo. Jo. Ještě jednou? Když ti nějaký efekt karty řekne, že máš posunout žeton na stupnici války, no, tak to musíš udělat. Což znamená, že neuděláš jenom tohle a nic. Prostě to musíš udělat. Když sem, tak prostě na moje políčko přijde jedna hrozba. No, když to tak dělal? Ne, nedělali jsme to. Já jsem to neudělal. Aha, my to tak děláme, že? No, zatím jsem myslel, že jo, akorát ji nevyhodnotím. Zatím jsem to měl jenom já, tu kartu. Ne, vy mluvíte o něčem jiném, to je dobrý, aha, to je v pohodě. Aha. Říkám, když nějaká karta vám řekne posuň. Jo, jo, ne na konci kola, když no, ne na konci kola. Ne jenom to plitce posunout a nevšímat si toho, ale posunout to a vyhodnotit to. Já jsem to jenom plitce posunul, přesně. Jo, tak to máš to, že máš tři bojové kostky, že? Yep. Tak hele, já jsem si tady vymyslela další kouzla, takže teďka už jako jsem ověnčená zlatou aurou a měla bych to nějak jako zvládat líp, protože konečně mám kombo. Tak. A to je všecko. Flákám se tam na červeným, takže stejně musím vlastně řešit tuhle příšeru. Před hodem utržíš jedno zranění, výborně. To ty máš ráda, zranění se ti líbí. Ale teď můžu aspoň vyzkoušet svoje kombo. Leder. Utržím jedno zranění. Kam se dát? Ne. Můžu to dát sem. Na vylepšení třeba. Můžeš, no. Na kontroly, no. Tak. Smažte se, holky. Dobře, tak to nějak myslím. Jakože on má útok, úspěšný útok, tak já tady zaplatím tenhle ten žetonek, respektive zaplatím tenhle ten, protože tahle karta mi říká, pokud mám platit z nějaký karty tenhle žetonek, tak to můžu udělat takhle v podstatě. Tak a touhle s tou kartou si přidám výsledek očička mám, úspěch mám, takže si přidám dva meče a dva štíty. Takže mám v podstatě tři meče a tři štíty. Tudíž mám úspěšný útok, získám jeden vítězný bod a jeden zlaťák. A to je všecko. Takhle to máš vymyšlený, jo? Ano.
Konečně už to fakt čí, dej to pryč. Ošklíváka. To byla dost dobrá bitva. Stříbrnou příšeru, jo. No já to teďka už takhle totiž budu mít stále, takže... Fakt jo. Seznamte se, Ranařka Tris. Tak to já budu cestovat s tebou a budu tobě skládat písně. Jasně. A tak dobře, jednu, dvě. Abych nespichla. Tak, fajn. Já to vemu tady dolů. Je, tam mě bude čekat něco hnusného, co? Co to je žlutý? To je tamhle to. Tam, no. No a dobře, takže tak to přežiju jenom s tou hrozbou. Tak. Dostanu jednu fialovou. To já jsem použil pohyb. Namíchám si lektvár, aby se neřeklo. Abych ho měl když tak připravený. A vemu si jednu tuhle tu kartu. A to je přesně ono. Stále více králů a lordů utužuje nepřátelské místo, blablabla, bla, bla, posuň stupnici války. Takže posunu teda tohle a teď na tom místě, kde stojím, tak bych měl dát tohle. Ale tam už jeden je. Tak to je otázkou, dva tam bej nesmí. Příšery se můžou stekovat, ale tyhle ty ne. Aha, příšery se můžou stekovat. Jo, tam bych může být víc, no. Ale utkáš se vždycky jenom s jednou. Jo. Jo, počkej, ale to bylo... Jo, to bylo za to, že já jsem si ten žeton vzal, pak jsem to vyhodnotil, jak ho tam zase dám. Sledujete to? Jo, sledujete. Jasně, to. No ne, že jo, tak já jsem na konci tahu si můžeš vybrat, jestli se utkáš s tímhle nebo s tímhle, když je tam obojí. A já jsem si vzal tohle. Jasně. Ale na základě toho jsem tam musel jeden dát. Jasně, dost logicky. To vlastně nic nestalo. Takže to je všecko. I lineární. Jo, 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 to je v podstatě všechno. Je, jestli bylo. Tak pokračuj, přítel. Tak jo. Pokračuju já? Ano. Aha, výborně. Tak v tom případě jdeme klasicky do vylepšení. Jasně. A potom si pojedeme na výlet. Půl století poezie. To vypadá hezky. 100 roků v šachtě žil. A to je dost podobná dovednost jako ta epická balada. Ale ty, já bych konečně mohl trochu válčit, jo. Tady mám že bys měl taky kombo. Přítela Cahyra. No, mě už máš takových karet, už bys mohl něco dělat, jako. Jo. Cahyr, Aep, něco, něco. Tam furt čumí do not, jako. Tak vyspívává si zlaťáky, no. Tak a další cestování. A cestuju tam, kde je to bezpečný. Teďka. Tam, kde je to bezpečný. Zelená. Do Oxenfurtu. Já jsem v Brokylonu. Sakra. To jsem já. No, tak to můžu dovezi mi. To můžeš. Tam je to relativně. Tam je to fajn. Vezmu si jednu fialovou. A. Rovnou jí směním za artefakt. Když mu Kačenku mohla splnit ten. Vidíš. Artefakt. Peněz máš na to dost? Jo, jo. Splním. Tak jo. A to je asi všechno. Ještě... Takže končí a přidá se sem jeden žeton osudu. Jasně. Tak jo, tak když jsme teda ve vizimě, kamaráde, příteli, tak já ti teda zaplatím nějaký změťánky a splním ti pomocný úkol. Neposunu. Neposunuli jsme to, tak. Máš pomocný úkol? Mám pomocný úkol. Zaplať 3 zlaťáky. Ano, zaplať 3 zlaťáky. To dělám já. Dobře. Zatím ti 3 zlaťánky, jsme tady spolu, víš. Děkuji, škoda, že nepřijde mě. A ty dostaneš 3 vítězní a já 6 vítězných. Aha. Je to tak, jo? Mhm. Jo. Ty jo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Ty máš 3, trt. Ty jo. Tak, výborně. Tak dobře, budeme se ještě trošku léčit. Vylečíme si tady přípravu kouzel. Tak a za druhý budeme cestovat, budeme se držet mírně při zemi a půjdeme do Oxenfurtu, tam si vezmeme jednu stopu, která je modré barvy a tím pádem jsem splnila svůj vedlejší úkol číslo 1 za 3 vítězné body. Běžíme. To bylo špatný rozhodnutí, kdybych měl tuhleto kartu, tak jsem dostal už 2 vítězní body, jenom za setkání s tebou. Tak? Jedno z toho, že jsi splnila můj pomocnej a jedno z toho, že jsi splnila svůj vedlejší. Kdo to mohl tušit, co? Sakra. Tak, no a to je všecko. Teďka tady vyhodnotíme, to se zahodí, viď? No.
A jenom tohle. Posuň stupnici války. Stále více králů a rodů. A kde jsi tady, jo? Jo. Mm. Takže se nic neděje, že jo? No, posune se to a vyhodnotí se to. Takže to se vyhodnotí teď, jo? Ne. Příště. To je tím se vyhodnotila ten svůj konec toho tahu svýho. Jasně. Jo? Můžeš. Tak, já jdu sem. Abych získal ten a ten. Bylo moje cestování a furt nevím, jestli bych si neměl vodem tomto pátrání. Jsem z toho takový jako rozpačitej. Jestli to pátrání už jako třeba by nebylo užitečné. Tak nejdřív se asi vyléčím, uvidím pak příštím kolem. Třeba zkusím pátrat, jo. Třeba to bude jako dobrý nápad, nevím. Uvidíme. Tak, každopádně jsem šel o dva, takže si musím vzít tohle. A mám tam taky posun na stupnici války. Mm-hmm. Akorát, že v mé lokalitě teda je už všechno takhle plné, což znamená, že teďka bych mohl zkusit ten souboj, uvidíme. Já ho zkusím, mohl bych si vzít tamhle srabácky ten, ale já si vemu souboj, protože mi Geraltové, nějaká siréna mě může rozhodit paňtofel. Tak, když ji porazím, získám jeden vítězný, super, když ji neporazím, tak získám hnedka dvě zranění, to bych dost nerad. Takže já si zaplatím tady jeden lekpárek, což znamená, že mám jeden do plusu. Mečík. I když počkej, já bych mohl, že aby mě to nekouslo spíš, no. Tak já si dám, ale ne, mečík, to půjde. No vidíš, hustý. No hustý, nehustý, protože... Kolik jsi potřeboval? 4? Mám 3, že jo. Aha. Co je ta ruka? Ne, ruka je můj úspěch, což znamená, že tady můžu něco spustit, že se mi dublujou tyhle, to je super, jsem mega kruto přísnej, ale... To je defensivní zaklínač. No, tak se mi neporazil, takže nezískám vítěznej, ale aspoň mě nekousla. Takže tak. No, to je vše, přátelé. Dobře tedy. Tak jo. Tak u mě zase to samý. Budeme cestovat na... Aha, to už není tak bezpečný místo, jako bývalo. No to víš, časy se mění. Aha, dobře. Mhm. Tak zase ještě jedna taková malá změna. Pokud ho nemůžeš umístit na tu stupnici, díky tomuhle posunu, tak si ho musíš dát k sobě. Jo, to je. Tak si to dám k sobě. Děkujeme, přátelé, my věděli, že s vaší pomocí to rozchodíme. Michal nám radí. V tomto případě. Já ty fialy potřebuju. Tam. No. Já se zase vylepším. To se vyplatí. Jo, snad jo. Jo. Na to, že už hrám skoro 2 hodiny a máme splněné jenom jeden quest, tak ani jeden quest, tak je to docela kutý, co? To ano. Kde je konec hry? Když splníš 3. Cože? Stříbrný. Fialová trofej. Aha. Co to je? To je pro tohle. Jo, to je pro mě tohleto. Pro každýho je to to samý. Ano, ano, ano. Jo? Pro každého to samý. Hmm. Tak to já si vezmu. Stříbrný jazyk tady. Můžu zaplatit 5 zlatých jednou za tah a získat fialovou trofej. To je dobrý, to budeš zpívat a platit, co? Jo, zpívat a platit. Tak, a teďka se přesunu třeba třeba do Mahakamu. Jasně. To bych si to komplikoval, ten život. No a tím jsem skončil. Červenou jsi si vzal, když jsi tam přišel? Ne, nevzal. Děkuji. To je se hodí. Tak. A musíš vyřešit tamhle ten, protože tam nic není, tak tam přijde jedna stříbrná. To je jasný. Tak, jo, promiň, to je tvoje. No, já si dám zase jeden odpočinek, myslím, že.
tady si odstraním tenhle žetónek a teď se ještě vydám do Novigradu a tam si vemu samozřejmě modrou stopu, které tři vyměním za modrou trofej. Tyjo, artefaktní kniha kouzelnická, přátelé. Tak a toť vše, tudíž se utkám s touto bronzovou příšerou. Utopenec. Vlastně bych se utkal dost snadno. Před hodem utržíš jedno zranění. Já věděla, že se mám vyléčit, tak to dáme sem. To celá kruto přísně tyhle entity. Tak. Za úspěšný útok získám jeden vítězný bod a neúspěšný útok přesuň tuto nestvůru do sousedícího regionu. Výhodou je, že má jenom dva meče a žádnou obranu, takže bych to teoreticky mohla hodit. Když to nehodím, tak využiju svoje kombo. Hodila jsem to. Že jo, stačí mi to dorovnat, nebo to musím přesílet? Já myslím, že si to stačí dorovnat. Tadyhle nakouknu, já myslím, že ti to stačí dorovnat. Porovnejte oproti unice, pokud získám počet stejný nebo vyšší, tak se ti to podařilo. Výborně, tak to mám fakt radost. Tak tohle z toho hoď pryč. Získám vítězný bod. Tyjo. Jak to, že tadyhle nějaká tyjo Tris Ranunkul je... Myslíš Ranašku Tris? Ranaš. Já myslím, že to není úplně věrno předloze. Dobře, můžu? Můžeš. Ranaška Tris, tyjo. Tak, já tady... Když jsem to vyčistila, tak se tam nic neumístě. Ne, máš dobrý pocit, že jsi to vyčistila. Takže já jsem došel sem, šel jsem od dva, takže si zase beru tadyhle znepokojivé zprávy. Z poutníkových očních důlků se řine krev. Fůj. Ty bláho, ten se asi nemá moc dobře. Když s šíleným mumláním líčí nedávný útok, potom se s smučeným výkřikem vydechne naposledy. Zajímavý. Utržím jedno prokletí, to je super. Tak. Tak, třeba sem. A poté vytáhni jednu stříbrnou, podívej se na ní a lícem dolů ji umístí na libovolný region. Super. Tak. Tak, hele, možná, že vám to přijde nelogické, ale dám si ji k sobě. Tak asi tak. Za ní budeš mít nějaké benefity, předpokládám. Hmm. Tak minimálně byla snažší než ta. Ta předtím, jako. Tak a budu pátrát. Pátrát? No já jsem furt odvážený. Myslím, že jednou tam ty pozitivní musí být. Rozhovor s městskou hlídkou. Má to. Stráže se k tobě po jednom chovají slušně. Nevozí se po tobě. Pozitivní. A nenadávají ti do zrůd. Místo toho tě žádají o pomoc s nestvůrou, která se po nich v noci plíží ulicemi. Získáš jednu červenou, poté můžeš být spožděný a bojovat. To by šlo. Takže se spozdím, získám jednu červenou. Tak a mám tři tyhle a tři tyhle. Tak, bum. Tak, potřebuju tři do útoku, to samozřejmě nemám. Tak, neúspěšný získáváš, jo, dobře, tak to jsem ho neporazil, nicméně obrana je v klidu, protože se mi tohle dubluje, takže nic se nestane. Tak jsem ho neporazil, nic nezískám, ale jsem to mal, tak mám aspoň jednu červenou. Tak jo, to šlo, to. To jsem jako spožděnej, no, tak to. No a teď každopádně ještě musím vyřešit tohle, takže tam já si vemu tudlentu, kterou jsem si tam tak jako hezky nafingoval. A svedu s ní macný, mocný, magický to souboj a rozsekám ji vejpůl za všechny tyhle ty věci a neubráním se. Aha. Jaj. Protože mám jenom dva lekvar, nemám. Tak se neubráním, škoda. Takže utržím jedno velké zranění, ale získám jeden vítězný, protože se mi porazil. Tak mě prosím posuň v vítězných bodech. Já si tadyhle někam dám velké zranění a jsem hotový. Jo. Tak to abych mohl teďka být taky odvážný. Rozhodně.
Moje kostky. No jasně, tady to jsou nějaký zrůdy. Jsou zrůdo kostky. Vědmák. Tak. Dobře, tak já se přesunu zase. Já potřebuji peníze taky. Pátrání a zpěv a cestování. Zelená už je taková nepříjemná tady. Mně přijde. Já pocestuju do vězmy. Vezmu si tady jednu fialovou. No a co dál? Tak můžu zpívat nebo pátrat. Záleží jen na tom, kolik štěstí si myslím, že mám. A já si myslím, že jsem pěkný smolař. Tak já budu zpívat. A vyspívám si nějaký zlato. Můžu požádat o zlato? Jo, tadyhle zlata je spousta. Kolik chceš? Dva. Super, díky. Tak. Když se mi daří vyhýbat nestvůrám, což je dobře. Přece jenom svůj loutnu máš rád. No, to jo. Posunu asi teda kološky ský tady. Jo, určitě. Tak. A ten dáš tam. A ten dám sem. To je stále dobré. Tak, já cestuju. Mm-hmm. A odpočívám. Za odpočívání odstraním tyhle dvě zranění. Za cestování si vezmu jedno fialové vodítko. Tak a ještě využiju tuhle tu kartu a odstraním si lepky ze všech svých schopností, takže si odstraním aspoň tuhle. Vzal jsem si vodítko správně vůbec? Nemám tušení. Jo, brál fialový. Jo, dobře, tak to. To máš, dobře. Tak, takže jsem uzdravená, cestovala jsem o jedna. Uhum. A tím končí asi můj tah. Ještě se musíš utkat. Jasně, to vyřeším. Takže teďka tohle to zahodíme a vezmeme kartu. Ne, že bych ti přál něco špatného, ale chtěl bych mít o čem skládat. Umístí jednu stříbrnou nestvůru lícem nahoru do svého regionu. Ne, já jsem chtěl jít do toho regionu. Nechci tam stříbrnou stříbrnou. Lícem nahoru. Jo, lícem nahoru, tak to aspoň jde. No, tohle moc ne. 4-2, no. No jo, no, tak jsou mi horší věci. Tak, já se s ním neutkávám? Ne, viď. No, já myslím, že ne, protože to byla... Tohle byla to vyhodnocení toho konce. Přesně tak, tam se mohlo něco stát, takže se s ním neutkávám. Já si taky myslím, že... Utkám až já. Takže já můžu. Aha, tak to mi něco říká, Kikimora. No, co jo. Tak. Už je to dávno, co jsem to četla, je to pravda. Podívej, jak to má nasyslení. No, já dojdu k tobě. Víc toho neudělám, protože jsem spožděný, takže jedině ten pohyb jako takový. Šel jsem o jedna. A musím se tady potkat tady s tou Kikimorou, co jste mi tady takhle nasyslili, no. Hele, já neudělám nic. Jo, neporazím ji, akorát se ubráním. Neubráníš. Bráním, mě tohle to dubluje štíty. Jo. Což znamená, mám tohle zdublovaný, takže se ubráním. To ona není moc jako silná, ale bohužel teda jako nezískám ten vítěz, nechám mi tam někomu z vás. Dobře. To je hrozný. Tak. Městem jdou z kasky, můžeš. Že... Na smetišti se usídila Kikimora. Otravuje všechny, co tam odvážej šrot. Odvážej šrot? Odvážej odpadky. Tak co je na zeleným? Tam je taky stříbrný, jsou všude stříbrný, kromě červený. No já bych potřeboval někam, kde se kým nestůrám. Ideálně vyhneš, co? Ono to tak jako úplně nejde. Lik jsou krotký, kluci. Jo. A já si myslím, že se vydám zpátky k těm trpaslíkům. A nebo bych... Když zůstanu tady, tak se jako s někým musím teoreticky utkat, že jo? Tam u mě? Mm-hmm. No to s tím počítej, no. Tadyhle s tou Kikimorou, se kterou jsem bojoval i já. Jo. Až na to, že můj přítel se jmenuje Blasko Grant. Pojídačky Kimon. Pojídačky Kimon.
Kdykoliv se na konci svého tau střetneš s překážkami, můžeš z této karty zaplatit jednu hvězdu a ignorovat všechny příšerky ve svém regionu. Stále však musíš vyhodnotit případnou nepřízeň osudu ve svém regionu. A moje nepřízeň osudu je nulová. Není jasný, no. Jo, tady žádnou nemám. Takže já tady... Na zem. Tohle tady vyhodím. Jasný. Zůstanu ve vězimě. Jasný. A vylepším se tam a zaspívám si tam. Teda někomu jinému. A jestli jsme to udělali správně, tak si tady vezmu dva zlatý, který teda obratem zase... No, který si ještě nechám chvíli. To je možná opatrnější. A tady si vezmu dvě karty. No. No, proč je ten tohle? Takže, vážení přátelé, já cestuji. Opět tady uzímám modré vodítko. A ještě si projdu balíček vylepšení. I když, budu riskovat a zkusím pátrání. Podej mi prosím tě modrou. Modrou, jasně. Zrada. Pátrání. Během svého pátrání si došel k závěru, že ty stačilo to zamínat. Bývají dávné elfí manuskripty. Manuskripty. Když tu byly uschovány celá staletí, hoď svými kostkami hrdiny, pokud padne úspěch, získáš jednu modrou stopu za každé klíčové slovo Ayn Sidhe, které máš. Ayn Sidhe. Cože? Já nemám žádný. Starší mluva nebo co? Nech si tuto kartu kudu. Napad mě jeden takový německý výkřik, který byl velmi podobný. Dobře. Který velmi podobný. Byl to určitě elfský výkřik. Nejsem si jistý, zda byl v elfštině. S mými kostkami hrdiny jsou i tyhle? Nebo jenom tohle? Kostky hrdiny je tohle. Dobrý. A tady na tom žádný úspěch stejně nemáš. Ne, to je pravda. Jsou jenom štíty. Úspěch! Jo! Mám modrou stopu. Vidíš. Jak se ti to povedlo, nejsi ty čarodějka. Jednodý artefakt. Jistě, že. Ranaškatis. Není ranonkolo nějaký bejlí náhodou? Určitě ne. To je krásná květina, která roste jen... Endemicky se vyskytuje jen v horách Artkarajk. Dobře. Ještě musím vyřešit stříbrnej ten. Stříbrnou příšeru. Vyřeš. V mém Tretogoru. Jde si v Tretogoru? Je to gravier. Má mečík 3 a obranu 2. Před hodem utržíš jednu lepku, jasně. Lepku dáme ji na pátrání. Takový upgradeovaný goal. Tak a teďka si teda mrsknem kostky. Success. Takže zaplatíme úspěch a jednu z tohohle z toho. No. A to mi přidá dva meče a dva štíty. Slušný. Takže jsem ho rozflákala na všechny strany. Získáš jeden vítěznej. Jasný, je mi to naprosto jasný, kluci, tak hrajte. Kačence se zadařilo. To tedy. A to bylo z toho stříbrnýho, jo, tamhle. No, škoda, že tam nikam nemám namíří, no. Já bohužel potřebuju tadyhle dolů. Zase tě zdrhnul, je? No, zase zdrhnul. Bojujete s kvěma příšerem úplně úspěšně, ale někde jinde. Tak, to bylo cestování. Tam jsem teda dorazil dolů. Teď budu pátrat. Uvidíme, co se stane. Budu pátrat v červeném. Hospodská rvačka. Nechtěl si nic jiného, než strávit příjemný, klidný večer v oblíbené hospodě, ale bohužel v televizi nedávali nic jiného, než růžovku. Získáš jednu červenou. Tak, vidíš, to už já červenou nepotřebuji, už bych si měl brát jiný balíčky. A zánět spojivek. Poté buď utržíš jedna nebo bojová. A budu bojovat. Tak. Šup, aj prosím tě, nepřítel je trojkovej, což samozřejmě zas nic. Já mě to nepadá normálně. No, ale v obranu mám v pohodě naštěstí. Tak to jsem se ubránil. Tak jsem získal aspoň jednu červenou. Hospodské rvačce jsem se vyhl, ale zrovna tu červenou jsem úplně jako nepotřeboval.
To jako to nebyl, nebyl úplně můj cíl. Tak, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tohle si můžu vyměnit za tadyhle nějakou sošku. Takže to udělám takhle, abych to měl tady nějaký pořádek, abych to jako moc nehrotil. A ještě mi tam teda čeká tadyhle něco takovýhleho, že jo. Tak. Takže jdem do sirény. Tak, raz, dva, tři, no prostě bez toho lektvaru ji nezabiju. Nezabiju, nezabiju, nezabiju. Ale ubráním se, aspoň že tak. To je ruka s tímhle, doufám, že jsem si to nějak netl. Tak, dobrý, tak jo, tak to klaplo. Kilar, 4, 3 gravy a dobrá. Já už jsem na tom, díky tomu Žíta, znamení se na tom dobře, že mě nic jako v podstatě nezabí, ale já taky nic nezabí. Potřebuji ještě nějak jako vyřešit jináč. 4 a 2. Tak co já udělám, tyjo. Takže hraju já? Ano, prosím. Teda zaplatím jeden zlaťák a přidám si tady hvězdičku na tuhle kartu. Tak, a nás se vydáme teda s někým bojovat. A nebo bych mohl zaplatit další zlaťák a ještě jednou si nějaký jaskuře vyhrout. Tady. Tak, jdeme testovat a... Jo, se budeme jenom testovat a pátr. Cestovat a zpívat, za to se vždycky hodí. Už mě dostalo z pár problémů. Teď cestujeme do Mahakamu. Vezmu lupičku. Lupičku. Našel jsem hezkou lupičku. Tak. Vyspívám si dva zlatý. To máš jednoduchý s těma penězma, tyjo. A vyhnu se příšeře. Zařveš někam do lesu, tyjo. Tý zelen, co tady je. Aha, ok. A ani nemusím otáčet, že jo. Asi ne, ano. No. Pokud se jí vyhneš, taky neotáče. Vyhnou to jako... Všechny příšeře jsem vyhnul. Tak vyhnijout. Vyhnijout. Dobrý, tak Čenka. Takže vážení přátelé. Já cestuji. A splníš svůj quest. A splním svůj quest, protože pomůžu Horstovi dokončit amulety včas. Horst furt bude mít splněný amulety. Odevzdám tady dvě kouzelné knihy, kde jsou návody na amulety a plním tím svůj quest, který mi přepočte 8 vítězných bodů. Můžu tě poprosit o posunutí na 23. Amulety jsou doručeny právě včas, aby si Horst zachránil život, ale platba, o kterou byste se mohli rozdělit, už dávno propadla. Zástupy vojáků si navlékají amulety na krk a připravují se na válku. Táhni jednu kartu šťastné náhody a posuň stupnici války. Stupnice války, karta šťastné náhody. Jsem si myslel, že amulety potom prodá v teleshoppingu. Tohle je hezká karta. Tak. Splněný quest si asi takhle nějak označím. Ten jenom otočíš a dostaneš nové. A doberu si další quest. Takže si zase dostanu dva nebo jeden. No to jsem se snažil tady vyčíst, tak upodivu to tady jako není. Jestli si dobíráš dva. Já myslím, že jo. No, my jsme to tak hráli, my jsme hráli ten beta verzi, tak to je otázka pravda, prostě, jestli se to nějak změnilo. Zrovna jsem to tady jako nenašla. Jako, snažil jsem se to přečíst. Ukaž mi to, prosím tě. Karty úkolů, tady. Tak tam se to můžeš přečíst. Tak se pak rozhodně já budu hrát, jo? Ať to nezdržuje. Protože já jdu do Jaguraglag. A tam taky splním quest, protože tam odevzdám tyto dvě mocné věci a zabráním něco v ruinách, akorát, že tam u toho zařu, protože mě tam pojede nějaký
nějaký bubák hroznej. Hele, to je docela jako hezký, to je takhle za tři. A aspoň se ubráním. Fakt to tady není? No není, no. Tak. A musím odhodit jednu svou kartu vylepšení. Ten je krutej. Tak, odhodím tohle. To bylo takové k ničemu celou dobu. A obranu mám úspěšnou. Takže tak. Můžeš mi prosím tě, Daníku, tam napsat 16 vítězných bodů? Ty jo, rád, ty jo. 27. Jo, já se taky myslím. Jsem dost pozadu. Tomáš, to jak se furt zpíváš. Jo, to je pravda. Hele, to fakt to tady není, daleko. Jak to tady uděláme? Lidi, co? Nevíte? Poradíte? Dostaneš... Píšou dva. Že jo, já jo. Si taky myslím. Ještě, že máme... Tak budeš mít dva na jednou, jo? Ne, zase si dobereš dva a jeden si jo, vybereš. Jo, to jo. Tady máš pravidla. Takže si vem dva. Podáš mi prosím tě dva modrý. Mhm. Já dostanu dva červený, mám taky splněno. Stačí takhle jeden. A jeden si vyberu. Tak. Fajn? Jo, já jsem si tady nevzala stopu. Za tuhle z tu lokaci. Tak. Vraní průsmyk. Ty jo. Tam mám nějakýho nepřítele. Tak, to mám udělaný. Tohle pátrání jsem ještě neřešil, jasně. Tak, jdu do červeného. Bestie v kopcích. Místní tvrdí, že nedaleké kopce obchází divoké zvíře, které požírá ovce, napadá ovčáky. Vybrali trochu peněz a žádají tě o pomoc. Můžeš být spožděný a bojovat. No, nepřítel 4, tyjo, no, to... Snad ani ne. Myslím, že tak, asi odolám. Na druhou stranu. Tak a já se tady posouvám sem, protože můj vedlejší úkol, teda pomocný úkol je zaplatit 3 červené. Přece jenom sem. Tak dobře, tak to jsem ho rozhodně nezabil. Když nemáš splněný pomocný úkol, tak nemáš splněný quest? Ne. Můžeš mít splněný úkol. Jo, stačí splnit hlavní úkol. Ani jsem se neubránil. Tyjo, to byl výživný hod. Mm-hmm. Tak, utržíš jedno srdíčko za každý ten, který ti chybí. No, takže získám 3 těžká zranění. Vidíte to? S čím jsi to bojoval? S bestií v kopcích. To je docela výživný, co? To mě asi... To zní ještě tak genericky, bestie v kopcích. No, to mě asi trošku zdrží. No, to ještě se mi můžou stát horší věci, že jo? Ještě tady mám furt tu dlentu, co tam furt otravuje. Jo, když ji nedám, tak už půjdu dolů s tím. Ne, dobrý, to by mohlo jít. Sirengy. Tímhle jsem se ubránil. Hele, 3, 4 a dokonce jsem ji klepnul. Tak získávám jeden vítězný, už si došáhnu na své vítězné body. To jo. Tak. Takže to se zadařilo, ale tohle mě teda nepotěšilo. Mm-hmm. Takhle zmasakrovaný teda, to je pesně. Šký. Můžeš, Danku, můžeš. Tak já prásknu do obručí a jdu cestovat. O dvě. Ty seš ale. No musím se trochu pohnout, jo. Tak. Vezmu já. Si teda. Jo, je úplně. Další úkol mám na penězích. Umístí jednu bronzovou příšeru do každého regionu, ve ne. Kterém žádná není. Na modrých chupách. Poté si dle pořadí tahu, poté si dle pořadí tahu musí každý hrdina vybrat jednu příšeru ve svém regionu a i hned s ním bojovat. Hustý. No to jdeme se bitkaři. No to je hustý teda. Ty jsi něco přivolal, jo? Jo, a teďka nevím, kde jsem byl, asi na 10. Na 9 jsem byl. No, takže do každého regionu... Tamhle jsou bronzový. Jednu bronzovou. Takže dvě sem. Tam přijdou. Jo. Sem a sem. Jasný. Tak a podle pořadí tahu. Takže asi počínáje tebou. Počínáje mnou. Jestli to můžu udělat, tak bych si to možná zase vyhnul. Čiže co je zelená? Zelená je stříbrná. Zvlášť nestojím o to, abych s ničím bojoval. Jo. A tak... Pro jednou.
před hodem. Každý hrdina v tomto regionu ztratí jeden zlaťák. Dobře. To seš ty. To jsem jenom já. Úspěšný získám dva zlaťáky a neúspěšná, neúspěšný ztratím jeden život. Tak to není tak hrozný. To není tak hrozný. A to, že je to docela silná příšera, to jsou banda zlodějů. Je to jenom banda zlodějů. Hmm. Tak to není žádná jedovatá fúrie. Tak. Tohle to můžu udělat až při boji, až podle toho, co mi padne, že jo? Že zaplatím jednu hvězdu a přidám si výsledek meče. Jasný, jasný. A musíš si házet tohle s tou kostkou. No jo, to nebo počkej, možná, že nemusíš, člověče. To tam je nějaká obrana, že jo, nebo? Není. Není, tam není nic. Což je ten štít? Ten s tou šipkou? No. Když k tomu máš ještě meč, tak to můžeš použít jako štít. Jasný. Aha. A ten meč se použije jako meč, nebo? Ne, ten, a ten vyměníš jako za ten štít. Jo, jo, jo. Tady jsi úplně bojová postava. Mak, úplně ne, no. Je fakt, že ten trpaslík, ten to trošku víc jako kolem sebe číská tu sekeru. Já myslím, že to je ztracený boj. Ale musím boj, zase říct, že ten Margot se na tebe víc hodí. Žalit. Asi jo. Tak jdeme do toho. Potřebuju dva meče a dva to nemám šanci vůbec. Tři meče a dva štíty. Nemáš, no. No. Ale tak máš šanci třeba aspoň jedno splnit úspěch. Ty potřebuješ aspoň úspěšný útok. Mm-hmm. Pokud budeš mít neúspěšnou obranu. Ale já jsem jeho zabil, ty jo. Nevíš, máš úspěšný útok, získáš dva zlaťáky. Výtečný. Tak jo. A neúspěšnou obranou získáš jedno zranění, ale to není vůbec tak strašné. No, neúspěšná obrana, udržíš jedno zranění. Máš tady jedno srdíčko malý. Ale získáš si dva zlaťáky, no. Přesně tak, no. Jo, výborně, já se rovnou vyléčím, s kým se nebudu zdržovat. Tady medička kamarádka mě vyléčí. Jseš fakt hustý. A ty dva zlaťáky. Jo, dva zlaťáky. Mm-hmm. Žádný vítězný bod, jo, teda. Ne. Tady jsou penízky. Byla to teda banda zlodějů a jiný hrdina, škoda. Před hodem všem sebrali jeden zlaťák. Jenom mě. Jenom tobě, no. Jo. Dva zlaťáky jsem dostal, nebo ne? Teďka my se utkáváme každý ještě s příšerou v našem regionu, že v důsledku. No, dal smu je. Teďka ti je dal. Teďka ti je dal. Já jsem to viděla. Tak, já se utkávám s stříbrnou vocaň, která je bronzová a je to Echinops. To je nějaká kousavá škeble. Ale ta je taková jako velmi krotká, má jeden mečík a tři štíty. A pokud neudělám neúspěšnou obranu, tak... dobře, tak to je otázka. To není tak dobrý. Ale tak... No, tak to je jenom jedno srdíčko. V podstatě jako nemá zase žádný výhody, takže je otázkou, jestli to, ale já bych jí mohla možná to. Ještě nejsme ve stejném regionu, to je pech. Mám úspěch? Jo, počkej, já jsem házela s tvojí kostkou, veď? No to je jedno, stejně na ní nebyl úspěch. To jo, ale mohl by být, tak taky bych si hoď tu svoji ještě hodil. Úspěch. No. Krávě. Dobře, tak tady využijeme zase kouzlo krupobytí. Krupobytí. Tak a přidám si dva meče a dva štíty, takže jsem jí setřela z povrchu zemského. Ty wow. Tak. Kombajner Anunkul. Teď ty. Hrdinka z a já dělám co? Ty bojuješ s příšerou ze své lokace. Takže s touhle, díky Daníkovi. Díky Daníkovi, to je krásný. Před hodem ztratíš jeden penis. Nemám. Tak. Hele, dva do útoku. Mám. Jeden do obrany. Mám. Takže je po ní. A za úspěch získám jeden penis. Tak, to je dobrý. Ztratíš jeden penis, získáš jeden penis. Nedokončila svůj tah ve finále, jak jsem tady plnila ten quest. Tak, tak to byly moje trable na cestě. No, to byly naše trable. No. A co dál? Jo, hele, Daníku, tady jsou ty tvoje zlaťáky. Jo, aha, tady jsou. Teďka dokončí svůj tak. Domík Jojo tě na to upozornil. Jo, že jsi si nechala desce. Tak, a dál, že bych šel pátrat zase odvážně třeba. Cestovat dvakrát nemůžu, že jo? Hlaco. Hlaco to psal taky. Hele, tak já zatím tady si obnovím nějaký své přátelé. Jsou dobrý přátelé, že stačím zaplatit a... No ano. Jste nějaký v tomhle vykydlený, ty jo. Vykydlený. Nebo vytuněný, to já vůbec nemám. To víš, máme kombo. Já jdu pátrat.
Tak. To je občas good, no. Občas jo, občas. Ale pak tam je taková ta zrada. Nezdar. Nezdar, ano, ta je přesně ona. Hraběnka de lux. Deluxe. Hraběnka hledá lux. Často cestuje za obchodem a je proto často osamělá. Polož jedno prokletí na svou akci cestování a jedno prokletí na svou akci odpočinek, pokud to lze. To je jasně, že lze. Sakra, sakra. Co je prokletí správně? To je tohle. To je tohle, to je ono. Jsou ty krásné žetonky. Odpočinek a cestování. To se vůbec nelíbí. Teda. Cestování moc nepoužíváš, to je dobrý. Nemůžu se nějak zbavit? Můžeš, že tu akci použiješ. Jo, a nebo že využiju svého přítele Mirmana. Nebo tak. Jo, zaplatím hvězdu a zbavím se jednoho prokletí. Fakt, to stále není možný. Tím způsobí, že jiný hrdina ve tvém regionu utrží jedno prokletí a máte štěstí. Nikdo že tady není. Ve tvém regionu, no, to, já to pokud, máme teda. Pokud si Marigold, vezmi si navíc buď jeden pings, anebo odstraň z tabulky svého hrdiny jedno zranění. Tak asi ten pings. Tak on je dobrá kurva, co? On tam všude chodí, povolává ty příšery, tyjo. Neprovokuje. Svinína. Smí zpívat tak falešně. Tak co? To je dobrý. Tak. To patří tamhle. Je to patří Jiram, jo. Jo, to patří tadyhle pod tenhle. No, to bylo negativní, no. No. Ale, no. Jak pro koho, no. A co dál? Dál jsem asi skončil, jo? Ne, ještě konec tahu a jsem zelený. Jasně, konec tahu, přesně. Takže tam dáme bronzovou. Jo, posun to tam. Tak, krásná práce, přátelé. Mm-hmm. Tak, já jsem si minule, myslím, ochudila o jednu akci, nějak jsem to přehlídla v důsledku toho, jak jsem byla šťastná, že jsem... Tretagore. Že jsem to vydělala, teda respektive dokončila quest. Tak, a příprava kouzel, bude má druhá akce, dám si hvězdičku sem. Hmm. To je všechno, v Tretagore nic není, takže uděláme tohle a dáme to tohle. Aha. Tak, já si vylečím cestování, protože to by to bylo, abych nemohl cestovat i. Mm-hmm. A pak budu cestovat i vedle do lokace, abych tam získal jednu fialkovou. A protože tam je tamhle to nebezpečí, tak si vyhodnotím to nebezpečí. A to mluví stejným tónem, jako když nemůžu natočit, jak se to hraje a on mi takhle jako zvolí a říká, jak bych to měla říct a říká to tak, že v životě nevnímáš, co říká, ale jenom tě sere ten tón. Tohle je pěkně hnusný. Utržím jedno prokletí, což si dám třeba sem. Hustý, ty seš pěkně rozbitý. No, já budu už za chvíli rozbitý úplně brutálně. Poté umístí jedno prokletí na tabulku hrdiny s nejvíce vítěznými body. Hádejte, kdo to je. Takže se prokleju asi tak na desátou. To jmenuje vydírání, jo. No, vydírání, no. Pěkný humus. Já jsem normálně rozbitý úplně na pavrť. Nic, ale mám splněnou další malou část pěstíku. Správný hrdina, ty. Protože jsem se ocitl v Mariboldu, tak Geralt musí být rozbitej, že jo. Takže mám tři vítězné body, hele. Jedna, dva, tři, tady, dá, dá. Je to traged. No, tak jo, tak jdeme dál. Tak já cestuju zase. Hele, mi stačí jeden pohyb, výborně. A koupím si za 5 zlatých jednu trofej. Tady. Tím jsem využil nějakou dovednost. Jo, stříbrný jazyk. To mi asi zůstává a tím pádem jsem splnil svůj úkol. Tak. Můj velký quest. Za 8 bodíků. Přesvědčil jsem Koréda, aby se se mnou utkal v pití. Takže za 8 bodů. Důsledky. No, jako každý důsledky prohýřený noci, no. Je čas vydat se na cestu. Táhni jednu kartu šťastné náhody a pak utržím dvě prokletí. Takhle nekončí každá prohýřená noc. Teda. Tak, dvě prokletí a šťastnou náhodu. Tu se konzultuju dál a co by se mi mohlo hodit? Já jsem spíš, co by se mi nemuselo hodit. No, to je vlastně docela jedno, protože to hodlám odstranit, jak nejdříve půjde. Za jedno zlatý si koupím pomoc přítele na telefonu Urboro.
Myrmana a rovnou využiju. Odstraním si z testování svoje prokletí. Teď já se posunu na 8 bodů. Mm-hmm. Pořád dost solidně poslední. A co s těma těma? Nic, dej se k tomu druhému, připrav se k tomu druhému testu, pak je budeš třeba používat. Tak jo. Na zamykání těch úkolů. Tak, tenhle ten si uchováváš lícem dolů. Aha. Vybral si dva. Hele, a ty questy se možná neúčtujou hned? Co ty na to? Účtujou se hned. Jo? No jasně. A proč se teda uchováváš? Aby si viděla, kolik jich máš splněnej, že když splníš tři, tak je konec hry. Okidok. Ale existuje epická varianta na 5 questů. Ty jo, to je fakt epický. To, aby jsme si k tomu koupili nějakou basičku a picičku. To si budu muset rozdělat asi stejně. Tak, dokončil jsi tak? Že bys třeba jako mohl vybírat ty questy, až budu hrát já. Jo, to je dobrý nápad. Kde jsem? Jsem ve Stříbrným. Jo, tam se nic neděje. Tady, seš, no, máš tam tu. Jo, takže... Kartu nepřízně osudu. Tak já zahraju kartu nepřízně osudu. Dijkstrovi kumpáni. Zaplať dvě lupy. Dobře, to je struční. Zaplatím dvě lupy a můžeme jít dál. Tak jo, tak si vyber zatím kvestík a může se do toho pustit Kačenka. Tak já běžím, pánové, no zase do Oxenfurtu. Uvidíme, co se tam dá vymlátit za příšery. Tak, vemu si fialové vodítko a vezmu si za něj tadyhle jeden artefaktík. To byla teda akce cestování. A teďka přemýšlím, že bych buď to se zase vylepšovala, možná bych mohla, třeba by mi to dalo další hvězdičky. Karty úkolů jsou tamhle, že jo? Ano. My lid Oxenfurtský. Co jsou překážky na konci svého tahu? No, to je to, co řešíš, tohle to. Jasně. Tohle to se mi hodí, to si vezmu. Mračno v ránu, můžu vykouzlit. Mm-hmm. Tak. Ale tadyhle tu překážku zkusím pomlátit, protože si myslím, že jsem celkem v kondici. Takže... Jo, takže... To spotřebuješ peníze, jo? Mm-hmm. Takže zkusíme se utkat s tou příšerou. Zkusím zabít Kikimoru. Tak, úspěšná obrana a úspěšný útok, to bych jí nezabila, že jo? Takže já použiju tohle kouzlo. A přidám se 4 meče, takže mám 5 mečů a 2 štíty, Kikimora je mrkev, já získám vítězný bod. No, to je masakr. Posuneš mi tamhle, prosím, mm-hmm. o jeden bodík dopředu. Určitě. A můžeme pokračovat. Fajn, tak já jdu sem a protože používám svůj prokletou schopnost, to podívám tady. Buď zaplatíš 2 peníze, nebo bojuj. Tak v tom případě bojuj, přepadli tě banditi. A banditi, ty nemůžu jenom podat, těm se můžu jenom ubránit. Potřebuju 3 štíty, což mám tohle a očičko, takže to mám. Tak jo, takže banditi na mě si nepřijdou, to je v pohodě. Za tu návštěvu tam můžu získat nějakou lupičku. Červenou ne, můžu získat modrou nebo fialovou, tak si vemu třeba modrou, ne, tu nechci. Všude taky nechcete nic zajímavého, ale vemu si třeba modrou, je mi to tak nějak jedno, ani jedna mi není po chuti. A přidám tam jednu stříbrnou. To je mi pěkné. Cože? To je mi pěkné. Jo, mám ještě jednu akci. Já už jsem si vyřešil ten konec, ale mám ještě jednu akci. Tak já si samozřejmě dám odpočinek, abych si tadyhle to vylepšení odemknul. Tak jo. Tak, můžeš dát. Tak, já mám něco, co se hodí každému bardovi, a to je osobní strážce. Dám se nyní 3 hvězdy. Pak můžu opakovat hod nějakou kostkou za jednu hvězdu. Mm-hmm. Tak, a dál.
dál budu zpívat. To je potřeba. Tak dáme nějaký airsing. Já s písničkou jdu jako co? Tak a místo zpěvu si, teda místo peněz si vezmu jednu modrou. Jo, ten to tam už má prokombinovaný úplně tak morbidně. A taky kombo. No. Tak, to byl zpěv a další by mohlo být cestování. A cestovat chci do Sherwoodu. Sherwoodu? Sherwoodu. Sherwood je modrý, tam je gůl nějaký teda. No, tak. Tak, do Sherwoodu, tam se vezmu další modrou. A utkám se s gůlem. To vypadá. Myslím, že jsem ukončil. S gůlem. S gůlem. S gůlem je s gůlem. Tak. A ne krotkej. No. Ano. Ještě tady je. Už je tady pěkně dlouho. Tady jsou. Děkuji. Si pátráš po kostka. Ne. Moc mečů nevidím. Já taky ne. Ale třeba tam máš nějaký ty škuntální schopnosti. Jedna. A ubránil jsem se. Takže neúspěšný otok jedno své zranění. Mně se nic nestane, protože lehký zranění nemám, aby se z něj stalo těžký. A ubránil jsem se. Protože má nulovou obranu. Tím pádem on tam zůstává a mně se nic neděje. Jestli tomu rozumím. Já jsem nedával pozor, takže. Já si myslím, že to tak je. Diváci tě opraví, když to. Ne, protože já jsem na špatný barvě. Sherwood je fialová. Tak sorry. Pak si musíš otočit tu stříbrnou. No, tak jo. Troll. Dobře. Teď už budeme dávat pozor. Tam ten byl otočený. Ten byl otočený. Sakra. To byl jako cvičný souboj. No, to jo. Tak dobrý je, že před hodem nezískává žádný postih. To je dobrý. Za úspěšný útok získáš 2 vítězné body. To je to taky pěkný. Fajn. A za neúspěšnou obranu utržíš jenom 2 obyčejní zranění. To není dost tak. Jo, jenom 2, to mi může zabít. Za to musíš hodit 4 meče a 3 štíty, což na 4 kostkách bude pěkný challenge. A jich to nemá pro kombení. Ne, úplně nemám, ale je pravda, že bych se tý nestůře mohl vyhnout. Jo, to je dobrá schopnost. No, asi se jí vyhnout. Co bych si filmoval, že jo? Jo, takže jo. Nevím, že to není úplně jako zbabělý, až tak, že by to bylo proti pravidlům. Ne, já myslím, že uzrovna to Marigolda že, jako... Já myslím, jakoby, že ten troll, jako toho bych si nepřipouštěl jako, tělo ani. Takže až potom, co se seznámím s kým, jaká to je příčina. A dobře. Jo, počkej, taky mě napadlo. Využívat se že ten quest většinou má, že když ho splníš, tak má důsledky. Nějaký důsledky. No, ty jsi to nevyhodnotil, já jsem to vyhodnotil. Já jsem si ho taky vyhodnotil. Karta štěstí a takový věci. No jasný. Spoustu karet štěstí. Tak, já hraju. Vy jste mi teda tamhle zasvinili nový grát červený, tak já si mě to dalo šťastnou kartu. Do Tretogoru. Vezmu si tady modré vodítko. Když cestuješ o 2, já vím, že je to teďka trapná otázka, ale vždycky si bereš vodítko jenom z tý cílový, že jo? Mm-hmm. Já jsem si to celou myslela. Tak, no a zkusíme pátrat asi. Modrý. Jo, počkej, já bych získala tu kartu prokletí. To nevím, jestli úplně jako chci, ale zrovna by mi to... tak nejdřív se toho zbavím, takže to nebudu dělat. Připravím si tady kouzlo. Budeme trošku nudný tah mít teďka. Mm-hmm. Tak, Tretogor se nic neděje, jenom tam dáme tadyhle jeden neblahý žetonek. Žeton houby. No, houby. Žeton já budu cestovat, houby. Dojdu sem. Ty o 2. Přesně, tohle si otočím sem, tohle si dám sem, takže se zbavím. No to, že jsem bar, takže je dost samotářský život. Že jsem cestoval o 2, tak si musím vzít zrada, věřil jsi mu a on z tebe udělal hlupáka. Odhoď jednu kartu šťastné náhody, žádnou nemám. Pokud žádnou nemáš, utržíš místo toho jedno prokletí. Pohoda. Jasný. Takový jich beru. Si mohl zamknout tohle. Tak. To pro mě není žádný problém. Tak, to jsem v podstatě vyplýtval svoje 2 akce. Žádná velká sláva, v modrý mě čeká tady ten ghoul, co tam straší už nějaký čas. No ten cool, jo. Tak bychom se s ním mohli poradit. Free cooling. Je po něm.
Tak, úspěšně získáš jednu červenou stopu. To je hezký, to je fajn. Hmm. Proč ne? Tak, červená stopa hezká. Takže gůla jsme se zbavili. Hmm. Jako gůl v plotě. Tak. Takže můžeš. Dobře, dobře. Tak já, kdybych to obrátil, první budu zpívat. Pro změnu. Pro změnu, to je potřeba. Ty nemáš žádný zlaťáky. Skutečně si vezmu zlaťáky. Jeden rovnou zaplatím tady svým příteli. Je to špatný jméno pro tu postavu, když mu musím vždycky platit, když od něj něco chci. Tak. A další budu cestovat. A pojedu k elfům. Michal ti píše, že máš podobný hlas jako Kachna z Rádia Beat. V životě jsem neslyšel Kachnu z Rádia Beat. Já ji poslouchám docela často. Pro modlu. Ale to jsem si teda nemyslel. A splním si vedlejší úkol. Fakt jo. Za 4 modré lupičky. Tajemství je, že mi v práci taky říkají Kachnu. Odhal jsem. Teď už to, vlastně teď už to tajemství není, to pásnání temné. To mi nevadí. Temné tajemství. Tak to jsou 4. Za kolik je vedlejší úkol? Máš to pod ním napsáno? Jo, tady, dole. Vedlejší úkol 2 za 5. Můžeš si to poznačit tímhle. No jasně, za 5, no. Ty jo. Já to byl asi nějaký štěmnatý. Jo, tak si ho tam můžeš takhle plátnout. Já to nevím to. Nej to snad, no. To jsi měl tady v zásobě. Jo. Tak od toho minulého questu. To já jsem tě na to navočkovala, ať si to tam necháš. Mm-hmm. Takže že budeš 5. Potřebovat. Super, tak 17, 22. Jo. Už nás dohání. Tak. Jeden. A jsem furt ve fialový. Mm-hmm. To je furt ten troll. To je furt ten troll a já se s ním furt nechci vidět. Troll tak. Na tebe doráží a ty nic. No. Jsi ale chladnokrevný. Tak, já budu furt ten červený mi je neodhalená stvůra. Já potřebuju nejdřív zkusím pátrat, zkusím teda čelit této, ne počkej, já to udělám ještě jinak. Já tady využiju kouzlo, zaplatím tady tenhle ten žetonek a za ten si můžu dát žetonek sem a tím žetonkem zaplatím to, že si odstraním tohle. Všichni to stihli? Mm-hmm. Tak. A teďka využiju akci pátrání. Pátrám v modrém balíčku. Modrém balíčku, tady ho máš. Pátrání, dobře. Nilfgaardský posel. Vůbec si nebyl vědom, nakolik je důležitá zpráva, kterou přináší. A to by také chvíli trvalo, než si na to přišel. Cíl, proveď akci pátrání. Odměna, hoď svými kostkami hrdiny. Pokud padne úspěch, získáš 3 modré. Hmm. 3 modrý jsou pěkný. Hmm. Proč je tam cíl, proveď akci pátrání? Odměna. Prostě mám provést tu akci pátrání, prostě která je tam napsaná, jo? Když padne úspěch, získám 3 modré. To by bylo hustý. Fakt bych to chtěla. No. Jo, mám 3 modré. Tak to mám fakt radost. Ty jo. No, já a tady tu kartu si necháváš. Jasný, no, kvůli klíčovému slovu je mi to naprosto jasný. Tak a ještě tady teda uhradím 3 modrá vodítka a splním si tady vedlejší úkol za 4 vítězné body. Pěkný, pěkný. 1, 2, 3, 4. Tak. Zase a teďka, vážení přátelé, já putuji. A putuji přesně řečeno... Co ještě potřebuju? Potřebuju zase... Ukaž teleportaci, zamachruj. Ne, ukážu. To je moc hambatý. Já se vždycky teleportuju a pak mi chybí nějaký kus prádla. Většinou jsou to kalhotky nebo podprda, to nechci. Takže jdu do Oxenfurtu, cestuju. Já vím, že je to trapný, že se tady furt toulám po tom vršku, ale já potřebuju prostě tyhle clues. Clues. Vidíš. Konec tahu Oxenfurt. Přelud. A ten je pará krotce. Musím hodit jeden úspěch a 3 štíty. Před hodem budeš spožděn. Úspěšná. Úspěch. Odstraň z tabulky své hrdiny jednu lapku. Tak to nemám. A neúspěšná. Utužíš jednu lapku. Tam nejsou žádný vítězní body. To je trapný. Tak. Modrá koska. Tady. Dobře. Chci úspěch.
Výborný. Ty máš vždycky úspěch. Ale to nemám žádný štít. Ha. A to tady nějak nezagooglím. Nezagooglím. Co jsi udělat? Jahu. Jahu, nic mi to nepřidalo. Bohužel tady žádný štítek nevyšaším, jenom dva a to je málo, já potřebuji tři. Tudíž jsem v podstatě měla neúspěšný obranu, takže získám jednu. A byl jednu poražen? Nepřízeň osudu. V podstatě jsem hodila úspěch. Ale jako... Na meče byl úspěch, ne? To není na meče. To není na meče. To je úspěch na úspěch. Jo, jenom úspěch. Táska, jestli tam třeba jako nezůstává, ale myslím si, jako, že ne. Je možný, že jo, že se tam jako nějak vrství potom na sebe ty. No, tohle si hodila, ano, jo. Ano, to jsem tak hodila. Tak jde pryč. Přelud. Tak, kam to dám? Na pátrání se mi to dávat nechce, to je totiž docela zajímavý. Tak to v tuhle chvíli dáme na vylepšení kouzel, protože si myslím, že to teďka moc potřebovat nebudu. Tak. To bylo všecko. Můžete. Já jdu dolů, platím za to jeden penízek. To byla tato akce, získám tam tedy dvě lupičky, což znamená... Já jsem nezískala ty tři modré. Červenou, tak si je. Nebo ne, získala, já jsem vlastně za ně splněla ten quest, jak jsem blbá. Tak. Nejdřív si vyhodnotím tohle, abych mohl pátrat, ztrácíš dva vítězné body, poté hrdina s nejvíce vítěznými body také ztrácí dva vítězné body, no to je super, takže zase všechno, já jsem vyžral. Teďka to budu vyžírat od tebe. Vzal kartičku zoufalství a takhle mě to pěkně vytavilo. Hrdinou s nejvíce vítěznými body. Tak. Právě včas. No, ale získal jsem královskou pomoc a získal jsem, získal 10 jsem... 10 vítězných bodů. No, bylo by to krásné, ale získal jsem dvě červené ty královské pomoci. Dostal si červený monokl. Koupeš ve budíkách a přitom nic. Tak, tohle si vyměním. Takže to je tohle a jsem tamhle, což znamená, že tam přidám jedno tuhle. Výborně. Výborně. Máme? Jo. Dobře. Tady. Platíme. Přítele. Cestujeme. Cestujeme. Cestujeme do Vergenburgu. Vergenbergu. Mm-hmm. Za fialovou vůní. A zpíváme, že jo. Zpíváme si. Tak. Máme nějaký prachy. A fialová, tam je zase ten troll. Tvůj oblíbený troll. Zelená, zelená, pozor. Já jsem zelená, jo, dobrá. Fialová je tvoje barva. Buď zelená. V klidu. Tak já se na něj podívám. Vlk. Hele, vlka bych mohl dát. Jo. Předhodem posun stupnici války. Dobře. Takže sem přijde ještě jedna. Jasný, vypadá to tak, že tam přijde bronzová. Bronzová. Ale to už nemusí být můj problém, že jo? Nemusí. Neúspěšný. Utržíš něco, ale neúspěšný, utržíš něco jiného. Já si jdu hodit. Hoď si to. Tak. To bych mohl dát dokonce. Hele, to jsem... Neubránil jsi to, ale zabil si ho. No, neubránil jsem to. Já nechci být zraněný. Petříčku, když ano. Nehodil ty štíty, stačí, když ho zabil a jenom utrží postih za to, že ho neubránil? A nebo když ho jako neubrání, tak tam stejně zůstane. Když ho zabije, tak jde pryč. Jasně. A když se neubránil, tak ho kousne. Jasně. Takže jsi ho zabil, ale stejně tě kousnul. No on by se mohl ubránit. Tohle může vyměnit za štít. Je. Ale zase ho nepraští, takže by utrpěl... Něco horšího. Ale tak já tohle vyměním za štít. Tady zaplatím Kahirovi, nebo Cahirovi. Jasně. A získám jeden meč navíc a zabil jsem ho. Takže se zabil a se subránil. Super. V podstatě se ti nic nestane. Nic z toho nemám sice. No, on nic nedává. Neštěstí takový. Tak jo. A... Akorát jsem měl posunout stupnici války. Předtím to už jsem posouval, protože je tady další nestupnice. Jasně, ok. Tak to je všechno. Jo. Výborně, já se teda za jednu akci napřímím. Napřímím, to je hezčí slovo. Za druhou akci... Hezky než stopořím.
Za druhou akci budu... počkej, kam já to musím dojít? Já musím dojít sem, takže sem jdu a získám tady modré vodítko. Tři modré stopičky vyměním za knížku, kterouž to i s fialovým artefaktem v lokaci Tretogor vyměním za splněný quest Poslední přání. Hledanou osobou je dobrosrdečná žena, kterou rozruší chaos, který nepřímo vyvolala. Vysloví své poslední přání. Žádá požehnání pro celou zemi. Džinný přání splní a pak zmizí, konečně svobodný. Táhni dvě karty šťastné náhody a poté z každého regionu odstraní jednu lepku. Táhni! Jak regionu? Jo, takhle. Takže můžu odstranit všechny lepky. Poslední přání a můžu si táhnout dvě karty šťastné náhody, což je skvělý, to si prohlídnu potom. Napočítejte mi prosím 12 vítězných bodů. Cože? To bylo za vedlejší úkol? 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ty teda jedeš. To je kruté. Tak tadyhle máš další dva. No jo, no, ty už to máš hrozně nakombený a ještě tam máte ty šťastné karty, no. A můžu. Tak nepřijdu si nakombený. Vydrž, já ještě vyřeším Tretogor, teda abych to dokončila. Vyřeš ten hrozbu, ať. Tady v podstatě jenom posunu... Kolo štěstí a dám tam jednu lepku osudu. Nepřízně osudu. Tak. Lepka osudu. A... I'm done. Tak jo. Tak, já jdu do toho. Tak, nezbývá než do toho šlapat se cíli stačí, takže běžím tudy, byť za cenu něčeho nepříjemného. Ztrácíš dva vítězné body, no dyk, jasně, já je přece nepotřebuju. Ty to jak vyžíráš tyhle ty karty. No, každý další hrdina musí ztratit jeden vítězný bod, nebo utrží jednu lepčičku. Je to karta selhání, přátelé. Tak já jeden teda zaplatím. Bo. Chceš tak jeden, jo? Tak. Jak jsem se tam tak propadl? To snad není možný. Není, že ses propadl, že jsi nepostupoval dopředu dost rychle. No, asi tak nějak. Dostanu jednu fialovou, kterou jako v podstatě nepotřebuju. Když tu jsi ztratil 6 vlastně. No, já tam mám takové... Takže jo, ses propad. No, propad jsem se hezky, no. Dám si vylepšení ještě za cenu tohodle, to se nedá nic dělat. Příště, až projdeš akci odpočinek, taky nevyhodnocuj. Neklidná noc. To je super, takže nebudu moc odpočívat. Tak, ale budu pátrat po něčem. A získám jednu červenou. Poté můžu zaplatit až 3 peníze, které nemám. Za každý zaplacení získám další. No, tak to by bylo hezké, ale peníze nejsou. Takže to uděláme takhle. A já myslím, že vyřeším, co tam je, a ono tam nic není, takže tam dám jednu stříbrnou. A můžeš hrát na někoho. Dobře. Tadyhle to tam, když tak vlož do spodu balíčku, já jsem si tady zvolila poslední quest. A můžeme jít na to. No. Kam já se pojď. Já trochu tady zmíním teda. Jasně. Svůj pozici. Jakub ti píše, pěkně káčí. Vladimír, pecka, to jsou ty zrsky. To víš. My se s tím moc nemažím. Tak co já si vezmu? Vezmu si fialovou samozřejmě. Uf. Nepřízeň osudu. Schyloval se k potížím, ale ty se s ním naštěstí vyhnul. Nic se nestalo. No to je krásná karta. To je karta přímo pro tebe. To je pro mě. Mohl bys si zaspívat. To jo. Tak super. Tak to se mi vyplatilo. Co ty které máš za vedlejší úkol? Za vedlejší úkol potřebuju nějaké peníze, co? To bys měla vidět tady. To já nemám. Já si vyspívám peníze. A ty káče potřebuješ červený, jo? Teďka jo. Jo, a vedlejší úkol mě stojí 4 zlatý, abych vyprovokoval skandál. Ty jo. Který se týká členů hnutí nějakého studentského
Jinými slovy, mě přeskočíš a budu úplně poslední, jasný. Takže tak, zaplatím 4 tady. Víte, kdo byl hlavní hrdina v těch knížkách? Jo? Tris. Cože? Marigold byl hlavní hrdina. Tris byla samozřejmě hlavní hrdinka v té pornoverzi, to si pleteš. Samozřejmě, že dcery, akorát, že... Nezapomeň si dát ty vítězní. Jejich 4 vítězní byly výborně. 21, 25, ne, přeskočím tě. Ale seš bottom. Tak jo. Tak. Chápu, to jsou ty. Dobře, dobře. Tak, jo, počkej, co ty máš za pomocný úkol, Tris? Tři červení. Potřebuje tři červení. Sakra. Nemůžeš si nějak vyměnit? Můžeš si to vyměnit s někým, s kým jdeš okolo. Nebo mě můžeš pronásledovat. Nechceš si vyměnit? Já nemám žádnou. Nemáš žádnou. Ach jo. Počkej, a můžu to vzít zpátky? Co? Že bych si vzal červenou místo fialový. To nevím. Asi ne. Vzhledem k tomu, že jsem pod tebou, tak ne. Dobře. Ne. To je pravidlo. Ne. Když stojíš na Geraltovi, nesmíš si nic vyměnit. Můžeš si něco vyměnit se mnou, nejseš fialovou. Chtěl bych červenou. Jo, ty nejseš se mnou, ty seš tamhle na mě, ale tady seš na Tris. Tak já si vyměním tři fialový, aspoň za tady nějaký ten, nějaký fetiš. Tak jo, přišel. Tak já běžím. Počkej, do... není tady nějaký něco bílýho? Stříbrný, jo, musíš kartou nepřízeň osudu. Tak nepřízeň osudu. Uf. To se mi nikdy vymský. Takže já cestuju, jo, abyste věděli. Tak a vzhledem k tomu, že jsem v Oxenfurtu, tak jsem splnila svůj vedlejší úkol číslo 1 za 3 vítězní. Ach jo. 1, 2, 3, 42, smysl života a všeho. A jako druhou akci budu pátrat. Vydržte, hned vám to řeknu, co se stane. Budu pátrat z balíčku červeného. Jasně. Červeného. Že tam jsou červy. Jo, počkej, ještě zahraju... Ty tam ještě si slíte tuhle kartu. No jasně, no. Tak a tam mi říká, že můžu táhnout dvě karty navíc, jednu taženou kartu vyhodnotím a ostatní odhodím. Takže ještě jednu. Tři, jo? Mhm. Dvě navíc. To je tři dohromady, jo. Mhm. No, všechno to pátrání, dobře, tak si můžu vybrat. To je krásný. Všechno pátrání. V tom případě já si ukládám do paměti, že už si nemám táhat červenou. Tam určitě bude nějaká zrada, ale zrada. Výborně, mám to vybraný. Můžete. Teda, dej to tam do diskartu. Dám to do diskartu. Děkuju ti. Tak si vyhodnotíš tu kartu. To jsem já si ji tady položím, protože jo, ona já si mám nechat, dokud nebude její cíl dokončen. Aha, jasně, to jo. A kde máš to Aensiedhe? Aensiedhe? Aensiedhe. To tam mám. Aensiedhe. Tak, a myslím si, že tím jsem svůj tak skončila. Co je v Oxenfurtu? Nic, co? Univerzita. Takže tam dáme jeden žetonek na přízně osudu a můžeš dát. Dej ho tam, já si ho tam vyžeru. I když, já bych mohl jít až nahoru. Co ty chceš? Nikdo nechce fialový, co? Já chci zlato. Zlato nemám. A ty chceš co? Červený, ty taky. Kolik? Nemám. Tři? To ona, tak chci červený. Já chci zlato. Zlato? Ne, modrý. Modrý chceš, ty nemám žádný. Já chci modrý, no. Nepotřebuje někdo fialový, že bych k vám došel třeba, co? Tris, nechceš fialový, co? Ne, nechce, fialová, fuj, tak vám hustám. Jako já bych fialový jaký chtěl, ale ne jako pomocný úkol. Tak já popeláším sem. A vemu si jednu mokrou. A dostal jsem se o dva, takže běžím zase s tímhle. Uf. Máme tam nějaký ufíky. Tak, to jsem se dostal sem, pak bych mohl pátrat. Třeba zase v červeném, co? Tak, získáváš jednu červenou a poté bojuj. Dobře. Ochránce lidů.
Nepřítel 2, 6 mečů. Něm. Tak, úspěšný. Za každý další výsledek meče nad 2 táhni jednu kartu šťastné náhody. Vyber si jednu z nich a tu si nechej. Ostatní můžeš odhodit. Ty jsi škýzka. Takže, ještě krásno. Takže já beru 5. Hustý. To je, takhle se pátrá. Takže no, si můžu vzít teda 5 karet a jednu z nich si nechám. 1, 2, 3, 4, 5. To by bylo ještě lepší. Aha, no, tak to není zase takový. Bohužel si můžu nechat jenom jednu. Teďka bude hodinu číst karty, takže to nejdřív dokončím. Já právě dokončím ten tah, ale ono, tam mám nepřízeň osudu jenom. Takže se podívám, hele, to máme nějak zamíchaný, co? Tak, takže můžeš, Daníku, já si tady budu chvilku číst. Jo. Zoltán a jeho kumpánie. Bych potřeboval získat nějaký barvičky. Tak v Oxenfurtu nějakou určitě dostanu. Co furt za náma lezeš? Ty nás chceš zase něčem nakazit, viď? Tak, nebo tak to by bylo jedno cestování. Parazitovat na vítězní bory. To by bylo skvělý. To mě ani nenapadlo předtím. Tak, vezmu si jednu fialovou. A zaspíváme si, pane učiteli. Tak. No to je všechno. Tak vyhodno červenou příšeru. Jo, můžeš červenou příšeru. Dej tam žetonek. Jo. Tak, takže já běžím, vemu to ještě tadyhle, jakoby přes, to nejsem já. Já jsem tady, tady to. Smálku nahoře. Jo, tady ta rošťa. Na skupkách. Tak. Jejich je holka. Tak, vezmu si jedno červené vodítko. Tak a teda to byla akce cestování. Teďka provedu akci odpočinek, zaplatím jedno vodítko a získám 3 červené. Tato. Tu kartu můžeme diskartovat. Diskartovat. Můžeme ji skartovat. Tak a to je všechno. Dobrý. Tak. Tady si ještě doberu tuhle. Jo, nebezpečí na každém kroku. Počty dezertérů a banditů, kteří se potulí po cestách, nadůstají každým dnem umístit dvě bronzové. Jednu do svého regionu a jednu do sousedního. Takže to sem? Sem a do fialového. Jsou si mě fialové, jo? Já myslím, že jo. Jo, asi jo. Tak. Nebo ne? Asi jo, jo, jo. Ještě tady vedle. No, tak asi taska jo. Taska je tenhle sousední a... Ne, to nebo... já myslím, že to spíš jako podle té mapy. Jo, jasný, takže do modrýho. Je sousední bude modrý. Nebo... A nebo Oxenfurt, no, což je červený. Dáme to do modrýho, ten je taky sousední. Tak. Sousední po moři. Zabí to. Tak. To ještě nebylo tak zlý. Já si zahraju tady obchodník s informacemi, můžu zaplatit mu 3 lupičky a získám za to 3 penízky. Takže já vemu 3 fialkový, utratím je, získám za to 3 peníze a protože jsem v lokaci s tebou, tak ty 3 peníze utratím a splním si tamhle ten hezkej šestkovej kvestíček. A ty získáš 3, tak jdeme 3 spolu, jo? 1, 2. 3 a pak tě tam tak jako úplně nechám. Pa, pa. A jdu 1, 2, 3. Tak. Tak jo, kluci. Takže můžeš si to tam označit, že ho máš splněný. Tenhle to máme. Stejně, jo. Já tě tady označím. Tak. To mám vyřešený. Vyřešený tohleto. Potom udělám jeden pohyb. Dostanu se do Tregloglu. Tre to gor, to je jednoduchý, to zvládneš. Tre to gor. Víš, jak se učil Joey francouzsky? Liv ma flufla. Tak. No a splním si vraní průsmyk. Při průchodu vraním průsmykem se ztrácejí vojáci a nyní celé regimenty odmítají prokletým průsmykem projít. Generálové po tobě chtějí, aby si zjistil, jaká nestvůra rozeklané horské vrcholky sužuje. No a je tam pěkný bubák, takže já se s ním utkám a samozřejmě mi určitě rozbije kokos. Utratím radši tohle, takže mám jeden meč do plusu. A teď už moc výživnej nejsem, takže to jsou 3 meče.
Takže toho stejně neporazím, tak to si tady radši vyrobím jeden štítek, protože mě nepadnul můj symbol, takže mám 3 štítky, takže se ubráním alespoň. Takže neúspěšný ten umístí jednu bronzovou příšeru do svého regionu za každý meč, který ti chybí. Spousta. Takže 4. Když si zaseš? Včera, ne, ve stříbrný. Ve stříbrný, no. Takže do stříbrnýho jdou 4. Ty jasky se utkáte jenom s jednou, takže nemusíte se bát. Tak a tomhle jsem udělal. Takže to mám splněný. Táhnu jednu kartu šťastné náhody. A vezmi si 2 žetony peněz. Poté otoč všechna svá zranění na těžká zranění. To je docela nepříjemné. To je tvůj hlavní úkol. No. A mám 8 bodů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 v těsném závěsu. V těsném závěsu. Tak. Takže si vezmeme 2 tyhle. Vyřešil jsem už to místo? Asi ne, viď? Takže já si vyřeším jednu tuhle tu. Docela rost. Jo, ještě furt mám taky jednu akci, takže já bych si mohl dát nějaký pátrání ještě předtím, než se utkám s touhle. Tak, pátrání, bojuj. Bojuju. Nepřítel za 2, poražen. Tak, získám 1 červenou a 2 peníze. Takže 2 peníze, 1 červenou, trošičku se nám to tady střádá. Tak. Ty 2 meče, předpokládám, si měl ten quest, co? To jsem měl na ten quest, předpokládám zcela správně. Tak, před hodem ztratíš 1 peníze, no vidíš, to je nějaký lapka. A potřebuju na něj, ještě mám 1. Yes! 3 meče, takže jsem ho dostal, takže získám 1 peníze. Okradl si lapku, to se vyplatí. Okradl jsem lapku, který okradl předtím mě. Tak. Takže já to mám všechno vyřešený, já jsem úplně cajk, teď si tady budu chvilku studovat. Dobře, a ty můžeš. Tak já investuju do cestování, ty potřebuješ 3 úpy, že jo? Na vedlejší pomocný úkol. Vedlejší pomocný úkol, ano, 3 červené úpy. 3 červené úpy, tak já jdu za tebou. Tak pojď. Tady si vezmu jednu lupu červenou a dám tam všechny 3. Výborně, takže si dej 6 bodů a mě dej 3. Super, raz, 2, 3. 4, 5, 6, tak. 1, 2, 3. Děkuji ti. Tak, já ti děkuji. A dál. A si zaspíváme. To je magická věta. Ne, nic jiného mě to jako úplně nenapadá. To já ten zpěv potřebuju celkem. No a prachy teda. To je jenom zpěv. A můžu investovat nějakého kamarádička. Když se zbavil prokletí, nebo mohl bojovat, co je lepší, já to můžu udělat až operativně. Tak jo, a co jsem v červený, takže... Můžeš si vybrat. Můžu si vybrat? Tak to já si vyberu, to neznám. Jo, Petřičko, můžeš si vybrat, když jsou tam oba dva, ten i ten. Jo, tak jo, si vybírá, co chce, no. Tohleto. Ztracená... se omlouvám. Cestovatelů v této oblasti se zmocnila hrůza. Jen pár statečných se odváží na cestu a ještě méně se jich zvrací. Nepřízeň osudu umístí jednu zlatou příšeru lícem nahoru do svého regionu. Pane Bože. Do svého regionu. Do svého regionu. To je červený. Jeno. Tam jsem taky. Ach bože, se z tebe zvrací. Nějaký koment? No nic, budu muset bojovat se zlatou příšerou, co mám sám dělat. Věřím. Taky můžeš jet do Duen Kanál. Tam nejdu, tam chtějí prachy za cestu. Jdu do Oxenfurtu, my vzdělané ženy se pohybujeme pouze v... Nebo počkej, nejdřív to udělám jinak. Nejdřív zkusíme proskoumávat. Aha. A proskoumávat budeme opět... Ne, uděláme to ještě jinak. Jo. Rozkoumávat budeme modrý balíček, takže tady dáme pátrání. Pátrání. Cíl, jdi do Sherwoodu, odměna, získáš 2 modré a táhni 1 svou kartu vylepšení. Dobře.
to je taková trošku zlouhavější, ale budiš. Ale budiš. Tak. Do Sherwoodu dojdu za docela dlouho, co? Že bych šla místo toho do Tretogoru za dva, to je riskantní. A mám docela jako chuť zkusit tu, jestli se mi to vyplatí, počkej. Jo, ty už to máš splněný vlastně, tak. Ale jo, jdem do Tretogoru za dva. Proti bronzový, jo? No jasně, vím si tady kartu nepřízně. Dobře. Umístí jedno zlato do svého regionu lícem nahoru. Aha. Podej mi jedno zlato. Tak. Kde se tamhle jaký vzala ta zlatá? Ne, to jsem tam dal já nějakou, nějakým nedopatřením. Jako omylem se to tam jako nějak vyhlo, jo. Taková byla pálie, no, trochu. Vy jste to tam tomu, pěkně zapíkovali. Já jsem teda na konci tahu. No tak tam se dají brát pořád ty bronzový. Já si zkusím, a to si můžeš vybrat? Můžeš si vybrat. I když je lícem nahoru? I když je lícem nahoru. A tak já to zkusím. Dagon. Tam budeš bojovat se zlatou, jo. No. A tady ne. Ne. Já teda zaplatím jednu tuhle. Tak a teďka si zkusím hodit kostkama. Doufám, že to není jako moc velký rouhání. Vyzobám ty červený. Ale zkusíme to. A dva meče, jeden štít, tak to neuplatím. Protože já bych měla jenom 4 meče, to znamená, že bych jí zabila. A udržela bych 2 lebky. A to bych to poměrně snadno vyléčím. Takže já to udělám tak, že já tady využiju tohle. Doplním si 4 meče, což znamená, že jsem jí odkráglovala. Dostanu 2 vítězné body. Prosím diskartovat a dát mi 2 vítězné. Ale o tvém vítězství se nikdy nikdo nedoví. Jak to? Jo, ty jsi nebyl u mě, víte? No, tady jsi mohla bojovat. Počkej, ty, to jsou 2 zranění, jenom já myslím, že jsou to 2 lebky. No, ale těžký. Já vím. Tak, to dáme na vylepšení asi. To byl tvůj konečný tah? Ano. A dáme to asi... Asi zatím na přípravu kouzel. Tak, já běžím zatím sem. Tady ještě něco mám, to bych mohla ještě doklepat. Pro jednu modrou. Koukám, že mě tam bude čekat pěkně ostrý bubák. Ale tak jsou horší věci na světě. Já se s tím... Třeba dragon. Třeba dragon. Drogan, ne? Nebo jak jsem měla. Nicméně určitě si musím vzít tuhle. Budeš spožděn a každý hrdina ve tvém regionu taky utrží jedno prokletí. Takže budu spožděn, jo, což znamená, že nás to můžu dát zpátky, akorát, že hold. Už nic neudělám za tu další akci. A utržím jedno prokletíčko. Takže to udělám takhle. To jsem vyřešil tohle, teď teda vyřeším to, co mě tam čeká. No, to je horší, akorát, že předtím teda si sem dám 2 žetony, jeden rovnou odhodím, takže mám plus 1 meč. Takže mám meče 3, to mi furt jeden chybí. To je škody. Tak a ani se neubráním. No to je škody. Žijíš bez zranění. No to je nepříjemné. Cože co? S kým jsi bojoval? Člověče, tady s tím horským trolem, ten mě jako trošičku polechtal. To znám důvěrně. Jako ten mě malinka to... Jsem s ním taky hrdině bojoval. Malinka to potrápil, no. Můžeš. Já bych ty kostky měl. Jo, ty chceš jiný, jasný, chápu, jiný. Moje červený. No a každopádně, v Oxenfurtu se nám někdo chystá zřídit republiku, takže já tam cestuju, získám jedno vodítko, který mě dovede až k vůdcům studentského hnutí, tyjo, které tímto zdiskredituju.
A rovnou to splníš. A plním si svůj... Takže zase budu poslední. Vlhký sen. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To bolí. Ano. To bolí. Tak. Dobře, teďka si vytáhnu šťastnou náhodu. Odstraním jedno zranění, jestli se svýho toho. A pak budu spožíjen, jo? Aspoň, že tak. Gekanka je vděčná. No a proto si spožíjen. To máš vděčný věčnej sexu. Víno, konverzace a postel, tyjo. Tak dobře. Foxen Furtu, co mi tam ještě? Tady jsou nějaký červený. Můžeš si vzít zlatou. Já si myslím, že o to se postará. Je tam pod ní i bronzová. Je tam i bronzová. Jo, že bych hrdině zvítězil. Tak, Marigold. Jo, já jsem měl jednu akci cestování teda. A druhou jsem ještě neudělal. Tak ji ani neuděláš. Tak ji můžu udělat. Tak se stikřím, stopořím. Co je tohleto? Tak já si zaboju. Třeba s tou bronzovou. Medvěd. 3 a 2. Taková průměrně silná bronzová příšera. Tobě se to kecá, že seš kombajn tris ranunkul. Stejně furt nevím, jestli je to ranunkul nebo ranuncul. Ranunkul. Dost určitě. Jo? Po před U se podle mě cekšte jako U, jako K v latině. Ale já jsem to rozmyslel. A taky otázka, jestli je to Geralt nebo Geralt. Jo. Ne, Ježiš, radši Geralt. Geralde. Geralde. Ježiš. Ne, já se medvědovi vyhnu. Hýbej, je to rozumný, má moc hňatej košik z těch drátek, z toho nekouká nic dobrýho. Jsem srap, nestydím se za to, ale jsem živej srap. To tak. Je důležité. To už se o mě zase skoro říct nedá. No. A jdu si teda vybrat ze svých fialových dalších úkolů, že? Přesně tak. Tím já jsem skončil. Přesně tak. Hraje kachnička. Kachnička. Takže kluci. Kluci. Já se za jednu akci tady vylečím přípravu kouzel, protože to je vždycky dobré. Important. A za druhou akci budu cestovat o 2 až do Haragordu. Vítej nám. Vezmu si. Je tam pěkný buba. Modré vodítko a kartu nepřízně osudu. Umístí jednu lepku do svého regionu. Takže tam dáme sem ještě tohle. To je fajn. Tak. A teďka. Odměna. Sem. Jdi do Šerevodu, tam sem. Odměna, získáš 2 modré. Shit fucking. A ještě to nekončí. A táhni jednu svou kartu vylepšení. To bylo už předloze. To říkal vždycky Geralt, když se mu to nepodařilo. No, tak je hezký. Tak. Do psí matéři. Vážení přátelé, myslím si, že... No chystáš se vyhrát. Jsem tady nazbírala 3 na tuhle knížečku. A tím to můj tak končí. Tak ještě si vyřeš. Buď kartu, boj nebo, s trolem. Nebo trola. Myslím si, že se rozhodnu vyhnout se trolovi. Tady, za to kouzlo mračnobrán. Super. Dobře. Chápu. Tak. Víš, už mám řízení, hrajem dlouho. Já použiju cestování sem. Takže si vemu jednu červenou, vemu si jednu hnusokartu, utržíš 2 prokletí, super, to jsem si vždycky přál. Tak, už mám úplně všechno prokleté. Ať budu dělat, co budu dělat, vždycky budu prokletý. Já myslím, že jo, to je tady. Že tohle je tvoje přirozenost, Geralde. Odhal vrchní kartu z každého balíčku pátrání. Pokud je to nezdar, vrati zpět nahoru na daný balíček, jinak ji odhoď. To je zajímavý, co? Takže tady je pátrání, takže to jde pryč. Tady je pátrání, takže to jde pryč. A tady je pátrání, takže to jde pryč. Načež, já jsem si vzal pátrání, takže... Uvidíme, co se stane. Uvidíme, co se stane a já si vemu odvážně modrou. Jo. Tak.
Táhni 3 karty pátrání z modrého balíčku, jednu z nich si vyber a tu vyhodnoť. Zbylé karty pak odhoď. Zajímavá karta. Já jsem ještě moc nepátral tuhle hru, co? Já člověče teď jako pátrám docela jako... Intenzivně. Intenzivně. Pojď 3 krát směný poskáně, pokaždé, když padne úspěch, tak vezmi jednu modrou a posuň stupnici války. Jo, lože čarudějek, žádné lože čarudějek nemám. Takže radši hodím tímhle a za každý úspěch, to znamená očičko na dlani, dobře, tak jenom jednu, tak to nebylo moc výživný, získám modrou a musím tohle posunout, což znamená, že jedna bronzová přijde do zelené. Takže to je takhle. Červenou jsem si určitě vzal. Tak, teď ji rovnou vyřeším. Tak, no, ten by mohl být v pohodě. Takže za jedna poražen a koupil jsem to. Za hezkou zbraní. Skřivnu bojí s želvou. To je ten Echinaceus, co? No, Echinaceus, no. Tak mě trošku klepnul, ale sejmul jsem ho. Nemám tam aspoň nějakou odměnu? No, nemám. Klaviceps. Klasika. No, takže to jsem se takhle jako úspěšně vytavil. Bla, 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 všechno mám v pořádku, tohle si můžu vyměnit za nějaký lepý symbol tady a to je všechno, co udělám, můžeš hrát. Já jsem se seznámil se svým dalším úkolem. Vypadá to, že je těžce o penězích. Každopádně. Budeš zpívat, až se s tebou vykouřit. Asi tak, jo. Tak, první, co udělám, je, že pocestuji do Novigradu. Toho skvělého města, kde si zvednu jednu červenou lupku a budu zpívat. Tvářím se radostně. Já se nehodlám vůbec zdržovat. Za jeden zákák rovnou teda si tady připlatím nějakého kamaráda. Jo, hele, tohle to má blbě. Protože no, to se mi může hodit. Červená. Tady je furt medvěd a zlatý, se zlatou bojovat nebudu a medvěd... Před medvědem už jsem jednou zdrhnul, takže před ním... Zdrhnu znova? Co? Jo. Jsem tady úplně zapomněl na svoji kartu prokletí. Co znamená? To znamená, že při svém příštím bojem nesmím házet jednu ze svých kostek hrdiny, což už jednou jsem určitě neudělal. Buď pohodě, já jsem taky zjistil, že se nemůžu léčit, tam dost dobře jsem se možná i léčil. Jo. A tak já se jí zbavím, jak to je co nejrychleji. Tak jdu do boje s medvědem. Jako končím kolo, vyhodnocuji jednu z těch nestůr. Takže kostka hrdiny je tohleto. Tuhletu kartu teda zahodím. Hážu jenom s těmhle třema. Zaplatím před tím ještě. Co hýroji? No, to je dost málo. Bych ho chtěl možná zabít. Zkusíme osobního strážce tady. Jednou si hodím znova. To není moc lepší. Teď já budu mít úplně plnkový tah, tyjo. Díky tý neklidný noci. Zrovna teď mě to docela štve. Nemáš chlastat. No. Geralde. Ale teď zrovna jako... to štve. Co tě nemusíš štvát? Tak nic. No, neuzavřeš to. Tak jsem prohrál. Jak to? No, s ním? Jsem s ním prohrál. Asi to dál řešit nebudu. Co se dá dělat? Takže utržíš zranění. Utržím zranění, jo. Ten mi tady zůstává, já utržím zranění... srdíčko, jo. Obyčejný srdíčko. A můžeš to dát tam na to, co je prokletý? Jo. Můžeš, jo, samozřejmě. Tak jo. Hej. Dobře. Zpíval jsem, skončil jsem. Jasně. Jo. Tak jo. Takže přátelé, já cestuji. Rozhodla jsem se, že cestování mě baví. Jdeme do Tretogoru. Jo. Tam si vezmu jedno červené vodítko a doberu si tuhle kartu.
Budeš spožděn nebo utržíš jednu lebku, takže já utržím jednu lebku. Bude ti natržena lebka. Tak a zahraju jednu kartu šťastné osudu ve svém tahu a za ní získám dvě lupy stejné barvy. Takže já získám tady ty dvě lupy stejné barvy. 2, 4, 6, 7. Tím pádem mi to stačí, zbyly mi dva zlaťáky, které zaplatím. Splním si tady svůj vedlejší úkol číslo 2 za dva vítězné body. Těchto 7 lup si vyměníš za krásný dvousečný meč, který si pověsím na svá vypracovaná ladná záda. Máš... Odevzdám dva artefakty a přemůžu krále Kris, který se v městských stokách rozpíná. Za 16. Mluví se o zlomyslném krysím králi, který unáší opilce, 10, tuláky 12, a postradatelné sirotky. 16. Postavila jsem se moci krále Kris a v Tritogoru jsem splnila tento úkol, kde jsem za 16 vítězích bodů, vážení pánové, jsem vám to natřela. To teda jo. Takže seznamte se, Ranaška, Tris, vaším službám. Upalte je to čarodějnice. To my ještě máme, každý jako dohráváme kolo. Samozřejmě, já taky začíná, samozřejmě dohrávám. Ne, ne, jakože od toho, kdo splnil tři questy, tady si odpočinu, tak dohráváme kolo. Jo. Odpočinu, vyléčím se a ještě se asi musím utkat s tím lečem. Ještě by se jakoby měla, no. Takže se tady utkám s nějakou bronzovou příšerou. Nilfgaardian, nějaký hajzl, mě obtěžuje. Před hodem posuň stupnici války. Dobrý. Úspěšný získáš jeden vítězný bod, neúspěšný obdržíš jedno zranění. Takže hodíme si. Odrazila jsem útok a mám success, což znamená, že použiju tohle, jako on má sílu 3 meče. To je blbý. Success a on se seknul. No to zrovna tohle to neubojuju. To mě trošku mrzí. To máš úplně jedno, Kačenko. Nezískám vítězný bod. Jako, no. I kdybych splnil všechny své úkoly, tak tě nedohodím. No, a já jako nesplním nic. Ale Nilfgaardian je mrtev. Jo? Já jsem se jako ubránila, ne, počkej, já jsem se ubránila, ale nezabila jsem ho, takže je tam stále. No hele, je to jednoduchý, já jediný, co můžu udělat, dát si to sem na odpočinek. Což mě prokleje. Což mě prokleje. Takže umístí jedna do každého regionu, ve kterém jedna ještě není. Takže se dají lepčíšky všude. Všude sem, ne, že by to mělo jako nějaký exaktní vliv. A pak jsem odpočíval, ale protože mám neklidnou noc, tak se nestalo vůbec nic. Jo? Tak to je skvělý. Že jo, vy? No. To je super. Další nemám kam dát, nemám co dělat, takže se tadyhle jako maximálně utkám s nějakou, s nějakým fantomem. Před hodem utržíš prokletí. Yes! Oh yeah, baby, pojď do mě. To jsem nečekal. Tak, jo, a alespoň prostě nějaký, že jo, úspěch. To jsem nehodil, takže jsem nic nezískal, no. Ten vody jde pryč. Super, no, tak... Zajímavý. Tak já jsem Kačenku nedohnal. Tak. A já teda asi taky nedoženu. ale budu teda cestovat. Zaplatím 3 zlatý. 2 zlatý za cestu do toho kanálu a 1 zlatý za cestu do Cintry. V Cintře si vezmu teda fialovou a červenou v obě. Díky tomu, že jsem v Cintře, jsem si splnil jeden vedlejší úkol, za který dostanu 3 vítězní body. Ty jo, to jsem já. Což ty? Já nejsem poslední. Ne, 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 a poslední to... jsem opravdu já. Jsem se nemusel tak těšit na to, že... Tady, na konci se těšil, celé, že tě předběhne. No, celý prokletej, tyjo, zlátanej. A 2 červený vodítka vyměním za přípravu na nebezpečí asi před Nilfgaardem. To je další úkol. A zase další 3 body teda. 1, 2, 3. No a tak si zaspíváme, ne? Já myslím, že na konci si zaspívá. No, to je, co tady to je štěstí, nejde třeba získej 15 zlatých,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 by ti stejně nepomohlo. Nepomohlo. A všechny moje úkoly byly za 8 teda. Kromě tohohle. Jako já jsem měl i výživný. No. Teď já, kdyby mě to nezdrželo, tak bych to splnil, protože akorát tam stačilo dojít a dal bych to taky, jo. Ale je. Prostě... Ale já si myslím, plejší, že jako vím, proč to je. No. Jsi prostě prokletej, Geralde. Trošku. Geralt to nedal. Geralt se v půlce hry rozsekal a pak se to s ním nějak táhlo to už jo, jako. Ale Geraldovi bych to ani nepřál. Málo si zahříval svůj amulet. Hele, tady ti gratulujou. Děkuju, děkuju. Takže, prej seš čarodějka, takže tím to je. No jo. No jo. A škoda, že jsi nevyhrála v mým regionu teda. Každopádně Geralt proklínáč, jak tady píše James Ross. Takže. Proklínač. ten to nedal, jako. Ten jako skončil s opravdu jako výživným skóre, jako... To je ono, jenom 4 zranění, z toho jedno kritické. Ano, a 4 prokletí samozřejmě. Ale tady mám jedno volné místečko, čekat by to jedno prokletí ještě šlo dát. Ale mě se strašně líbilo, jak hrál Marigold, jo, jak se furt udržoval jako stranou od toho bordelu, jo. Mně se líbilo, že furt zpíval. Si celou dobu, jo. No, jako ty karty k tomu vedou. V podstatě prostě. Nezraněný úplně. Já, dobrý, jo, tak jsem to jako odnes asi v podstatě. Nicméně, každopádně díky moc za hru, přátelé, a díky moc, že vy jste se na nás koukali. Jasně, ještě pořád tam je normálně 35 lidí, to je slušný. Jasný. Bylo tam i víc, ale pak jsme měli ten výpadek. A velmi hezké trávit páteční večer tímto způsobem. Děkujeme vám za přízeň dvojnásob. A že se nám pomohli tu hru naučit. Ano, to je tak, asi tak. My jsme v tom trošku plavali, takže to aspoň dali. Děkujeme za korekce chyb. Zachránili jsme 4 království. 3,5 hodiny za náma, ty bláho. Takže se mějte pěkně. Čau. Ahoj. Tak jo, čau. Vypínám.